jabluňku zbouřka přešla, vítr zdiv, a teď se světe div, je krásnější než dřív. Zastupitelé a přítomné hosty na druhém zasedání zastupitelstva obce Jablunka, které bylo svoláno starostou obce Jablunka ustanovení v souladu s ustanovením paragrafu 93 zákona o obcích. A tímto v podstatě zahajuji zasedání, jmenuji zapisovatele Michalu Poňaříkovou a ověřovatele zápisu Lukáše Hajného a Petra Kochlasera. Přečtu vám program dnešního zastupitelstva, takže bod 3, seznámení s obecního zastupitelstva s programem zasedání, změny, doplnění, připomínky a odsouhlasení. 4. bod, kontrola usnesení, 5. rozpočtové opatření číslo 10/2022, 6. schválení opisu pohledávky ve výši 3168 Kč, 7. inventarizační komise, 8. kompetence starosty k provádění rozpočtových opatření, 9. jmenování zástupce obce do školské rady, 10. rozdělená na dva body na A a B jsou směrnice obce číslo 1 a 2, kterou se stanoví zásady tvorby a čerpání sociálního fondu obce Jablunka a ozdravování zaměstnanců a uvolněných zastupitelů obce Jablunka. 11. zimní údržba cesty do Zbrojovky, 12. schválení příspěvku na projekt na kolo dětem, 13. projednání námitky Jany Václavíkové k usnesení číslo 383/37, 14. účetní zastupitelé pro spolupráci s pořizovatelem územního plánu městským úřadem Vsetín, odbor územního plánování a stavebního řádu, 15. schválení dodatku smlouvy D/1572/2022 KH o zajištění ubytovací kapacity se Zlínským krajem, 16. schválení žádosti spolku Jablunka žije o poskytnutí dotace na vánoční jarmark včetně smlouvy, 17. žádost pana o pronájmu části pozemků parcelní číslo 2093/1 72 metrů čtvereční katastrální území Jablunka, 18. žádost paní nájemního obecního pozemku, pak jsou číslo 1044/1 katastrální území Jablunka, co celá 30 metrů čtvereční. Dále body 19 až 24 jste v podstatě dostali, je to schvalování věcných břemen, které jsou poměrně obsáhlé. Potom 25 bod žádost firmy Valachy a Mont SRO o projednání návrhu doplnění kotle nebo termostatických ventilů číslo popisem 97, to jsou drobné provozovny. 26. návrh řešení fotovoltaických elektráren obci, 27. smlouva mezi obcí Jablunka a firmou NB Mont na akci protipovodňová opatření obci Jablunka. 28. seznámení zastupitelů ze stavem obecní budovy spojitosti s rozpočtem na rok 2023. 29. schválení povodňové komise, 30. schválení krizové komise, 31. návrh řešení veřejného osvětlení, 32. diskuze. Říkám se teda zastupitelů, jestli chcete čistit ty body 19, 24, které jsou vlastně vázané k tému smlouvám budoucím, ale ty podklady jste k tomu dostali, tak jestli můžeme hlasovat o souhlasu s tímto programem, kdo je pro? Já vám připomínku jednu, já bych navrhoval vyřadit bod číslo 13. Nevím, proč to tady máme projednávat, z jakého důvodu. Tak v podstatě paní Václavíková vznesla námitku na minulém zastupitelstvu ustavujícím k tomuto usnesení a v podstatě bych chtěl, aby se tam k tomu vyjádřila a asi bych to tam nechal. A kdyby si to řešila jako úřadová občanka obce? Tak to samozřejmě bude, ale... To bylo schválené všechno. Já to chápu, ale prostě je to námitka, kterou bychom měli brát v potaz, protože je zastupitel jako každý z nás, takže ty námitky samozřejmě může vnášet a ten bod bych projednal a myslím si, že to bude něco, co bychom nevěděli nebo se dozvěděli něco nového, tak aspoň se seznámíme s tím, co nám řekne. Takže já bych dal hlasovat o tom zrušení bodu číslo 13, to je pro zrušení tady toho bodu. To snad ani není možné, když dá nabídku.
To snad ani není možné podle zákona, ne? Ale je tak zastupitel. No právě, že když dá zastupitelka, pardon, že se teda montuju tady do řečí, ale jestli dá zastupitelka nám, jako námitku, tak se to musí projednat. A samozřejmě tam se můžete vyjádřit. No však jasné, ale nemůžete to schvalovat bez toho bodu. A kdo je teda pro schválení tady toho programu? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Takže čtverka, kontrola usnesení. Já bych poprosil předsedu stavební komise, jestli by mohl říct k tomu čtvrtému bodu, kde se projednával. Pronájem části obecního pozemku je to v podstatě. My jsme to vlastně předtím brali jenom na vědomí, protože tam byla ta studna. Tak nevím, jak jste se jako stavní komise, která se tam byla podívat. Jsme se podívat na místě minulý týden, stavební komise doporučit schválení toho pronájmu, takže tam jsme neschledali žádný problém. Paní se tam jako stará, má už tam nějakou zahrádku před zahrádku, takže navrhujeme schválení toho bodu. Pokud jsou zastupitelé prvá, nemá k tomu nikdo nic dalšího? Takže pro co moc se potřebuješ? Jestli teda přesně pro co moc se potřebuješ? No jasně, budeme hlasovat o pronájem části pozemku, parcelní číslo 2093/1 katastrální území Jablunka. A v podstatě budeme hlasovat o tom, jestli to teda pronajmeme nebo nepronajmeme. Bylo to vlastně usnesení 382/37. Cena tam je vlastně obvyklá za pronájem těch zahrádek 1 koruna vlastně na rok. Takže kdo je pro? Zamete. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se. Tak. Další bod je rozpočtové opatření číslo 10. Tak já bych poprosil pana Štindla, jestli nám k tomu něco řekne. Rozpočtové opatření číslo 10. To opatření číslo 10 bylo ještě schváleno bývalým starostou 20.10. Navazuje na devítku a je tam vlastně jenom drobné úpravy, které bylo nutné udělat pro to, aby jsme nikde nepřekročili rozpočet. Takže jste se někdo na to dívali, je to vyvěšené na tom na úřední desce, pokud možno, pokud máte nějaké dotazy, tak přijďte. Zastupitel, máte nějaký dotaz? Tak pan Matoušek. Jsem se chtěl zeptat, proč se to schvaluje až teď, když rozpočtové opatření se schvaluje na následujícím zasedání. A následující bylo 24. a patří to ještě vlastně do staré části, že? My to neschvalujeme, ale bereme to na vědomí. No, dobře. A proč se to nedalo teda do toho prvního zastupitelstva? První zastupitelstvo bylo ustavující. Jako normálně, jako každý jiný. A pak mám jeden dotaz, prosím tě, protože ty tu už pak nebudeš. Ale já jsem se chtěl zeptat, kdo určuje cenu pozemku, teda jestli je z DPH nebo bez DPH? Zákon. To vím. Ale u nás, kdo to určuje? Ale kdo to určuje u nás? Ano, když se prodává pozemek, který potom naběhne třeba v tom rozpočtovém opatření, tak kdo rozhodne o tom, jestli se prodá z DPH nebo bez DPH? No, já jsem se na to ptal, jestli teda můžu já, nebo jestli chceš... Samozřejmě, můžu kdokoliv. Tak já jsem se na to ptal, když jsme teďka byli vlastně s Radkem na právnickém workshopu v Ratiboři. A v podstatě úplně přesně detailní informace k tomu nemám, ale právnička, která nám na to odpovídala, říkala, že judikatura jasně říká, že na zastupitelstvu, pokud se nemluví jednoznačně o cenách z DPH nebo bez DPH, tak se vždy mluví o cenách z DPH. A to DPH odvádíte jako obec? Pokud je to cena včetně DPH. No, když to tam napíšete do usnesení, tak to musí být cena včetně DPH, ne? Ne, tak to nefunguje. Dobře. Zákon o DPH má daleko vyšší jako prostě hodnotu než nějaké usnesení. Aha. Tak jako to jako vůbec. Jako.
Takže teda říkáš, abych rozuměl, tady se usnese zastupitelstvo, že se to prodá z DPH a pak se rozhodne o tom, jestli to prodá bez DPH, jo? De facto takový je možný, tato možnost de facto je možná, aha, protože jsou určité... Není tady jednoznačně řečené, jako prostě, kdy to podléhá DPH a kdy to nepodléhá DPH. Je to až na jednotlivém zkoumání jednotlivých pozemků. Mm-hmm. Tak jaký má potom smysl schvalovat to z DPH, když se to o tom rozhoduje až posléze? Právě, vy to schvalujete, jako prostě, to prostě, co schválíte, tak to já musím zaučtovat. A ještě bych se teda chtěla zeptat, no, jenom mě zajímalo, jak jste teda vyučtoval, když se tady na tom posledním zastupitelstvu schválili město pozemek za pozemek, tak se tam prodávalo a kupovalo, přičemž oni prodávající to prodával podle zápisu z DPH. Soukromá osoba prodává z DPH. Jak to může soukromá osoba prodávat z DPH? Já bych jenom řekl, musíme se to vztahovat k tomu bodu, který teď momentálně projednáváme, takže jestli bych tě mohl poprosit to nechat do diskuze, anebo případně... A bude tady ještě? Bude. Teďka ještě, tak, jo, teda už řešíme tady tyto věci po bod 8. Takže já bych navrhl, abychom vzali na výrobní bod číslo 5, což je rozpočtové opatření. A přesuneme se k dalšímu bodu, a to je schválení odpisu pohledávky ve výši 3168 Kč. Já bych řekl, co k tomu vím, a potom předám zase slovo ekonomovi. V podstatě se jednalo o školení hasičů, kdy se zaplatila záloha ve výši 19 008 Kč, ale vznikl tam přeplatek 3168 Kč, protože školení stálo jen 1840. Bylo domluveno se spolkem, který tady to školení prováděl, a to je vlastně tady to, co vidíte, to učo na vlastně projektoru, že nějakým způsobem se to započte při dalším školení. Jenže se stalo to, že spolek nereagoval na výzvu, kterou posílal starosta bývalý 30.11. a ve spolkovém rejstříku ze dne 9.11.2022 bylo zjištěno, že ten spolek je neaktivní a dopisy, které tam byly poslané, se vlastně vracely zpátky. To znamená, že my jako zastupitelstvo musíme toto schválit jako ztrátu a odepsat to. Aby jsme měli to opravdu ekonomicky. Je to odpis pohledávky. Takže vlastně o tom musíme hlasovat. Máte k tomu někde nějaké dotazy? My jsme to jednou řešili. Přesně. My jsme to řešili, jenom že jsem vám to dal jako prostě na vyrozumění, ale neřešili jsme jako prostě to schválení. To schválení. Jo, takže dám hlasovat, kdo je pro schválení tady toho budu. Bod číslo 7, inventarizační komise, kterou musíme schválit. Návrh je teda předseda Dana Humníková, členové Hajdová, Havlíková, Hajdová, teda budu říkat, vlastně to je Sokolovna, Havlíková, Knihovna, Juřinek, Urbánek, Štindl. Kdo je pro schválení tady ten, máte k tomu někdo něco, schválení té inventarizační komise, jsou tam navržení lidi, kteří mají co dočinění vlastně s inventurou těch hmotných věcí. A kdo je pro schválení tady inventarizační komise? Bod číslo 8, schválení kompetenci starosty pro provádění rozpočtových opatření. Já nevím, jestli k tomu mám něco říkat, ale jde v podstatě o to, že existují vlastně v rámci plánování, to je právě třeba, když tomu děláme ty rozpočtové opatření, tak převádíme peníze z účtu na účty, ale ne bankovních, ale tady v podstatě účetních účtů, kdy my si navrhneme do rozpočtu, že třeba na pořízení výpočetní techniky dáme na rok 2023 200 000 Kč, ale potom zjistíme, že se pokazil prostě někomu počítač a tiskárna a nemáme tam dostatečnou sumu peněz na to, aby jsme to tady z toho účtu pokryli,
tak musíme z účtu jiného převést na tento účet finanční prostředky. Ale není to, že bychom hýbali s penězma z účtu jako bankovních, ale je to prostě jenom hýbání z peněz formou, takovou formální formou, protože zákon to vyžaduje. Nevím, jestli to jakoby chápete, o co jde, ale je to v podstatě nějaké doporučení ministerstva financí nebo... No, jako jedný je to vlastně na to, že my, aby jsme, potřebujeme dvě věci. Hlavně mezi prázdninama, že jo, jako prostě, a když se nám jako stane nějaká nenadálí v rozpočtu, jako přijde, který výdej, který jsme nepočítali, tak aby jsme ho mohli tak upravit, aby jsme neporušili rozpočtovou fázi. Jo? Tady to usnesení předtím bylo takové dost vágní, mohl si ho jak kdo jako vymyslet, tak jsem ho tady upravil trochu jako podle doporučení účetních jako expertů a s tím, že jsem ještě navýšil tu částku, která předtím byla 100 000 na 200 000. Jo. Teď jsem byl na setkání účetních na krajském to, kde v skutečnosti mě dali za pravdu, že když jsme to takhle měli dělat, i že by možná ta částka měla být ještě vyšší, ale zatím se to nechal na 200 000 na jednotlivých paragrafech. Má k tomu někdo něco? Jo, jde. Já jsem to tady jakoby vypsal, vám to vlastně tam, vám všichni dvě vyhotovení materiály v zastupitelstvu, kdy vlastně v kurzivu jste tam měli i to, kde se to jakoby vysvětluje, dá se říct, jako víc laicky. Jo. Já to vám tady vlastně i dál, jakože o co se jedná. Tam nejde o to, že bychom někde ubírali peněz, nebo ubírali, že bychom se změnili při respektive výdaje, ale výdaje jenom přesunujeme ty částky z účtu na účet. No, takže můžeme tady o tom dát hlasovat, že schvalujeme kompetence starosty k provádění rozpočtového opatření. Má někdo nějaký dotaz? Jako, bude to přesně specifikované, co teda se může dělat v těch 200 tisících? To jsem neslyšel tam. Je vyšší 200 tisíc na paragraf. Jestli to bude přesně specifikované, no, ano, to protože... se potom specifikuje v těch rozpočtových opatření. Jasné, ale tam máte doporučení, to, co říká Petr, není úplně pravda, že? Protože tam máte doporučení jasné, že prostě rozpočet je zákon pro zastupitele a zastupitele si nemůžou se vzdat té moci nebo té pravomoci vlastně rozhodovat o rozpočtu. Jo? Takže jo. Samozřejmě by tam mělo být to, co říkal před chvilkou Petr, že teda na následujícím zastupitelstvu to musí být dané aspoň na vědomí, aby věděli. A samozřejmě 200 tisíc není malá částka, že? To měl tady starosta, měl 250, pokud si vzpomínám, v době prázdnin, když se nescházelo zastupitelstvo, ale během roku, protože jako to, co říkáš ty, že to je přesun z účtu na účet, to je prostě změna rozpočtu. No ano, je to no, jasné. Proto se potom schválilo ty rozpočtové změny. Ano. Jo, tam bylo to, že v podstatě to, co jsme podpisovali tady, že zastupitelstvo starostovi poskytuje možnost navýšit závazný ukazatel výdajů, ale za předpokladu, že jinde ušetří a tím nezvýší celkový objem výdajů. Což je podle mě jako dost důležitá věta vysvětlující. Ale to je od ekonoma věta. To není věta ze zákonu rozpočtu. Jo. Tak já bych dal hlasovat teda o schválení kompetencí starosty k provádění rozpočtového opatření, kdo je pro? Mohl bys specifikovat teda vždycky přesně, o co teda hlasujeme? Hlasujeme o tady té dvojstraně, kterou jste dostali. A vždycky než hlasujeme, tak bys jenom stručně řekl, hlasujeme o zvýšení do... Však jsme u toho budu programu, který se schváluje. Ale aby prostě to zaznělo těsně před hlasováním. Jako usnesení, pro které hlasujeme. Ano, to jsem říkal, schvalujeme kompetence starosty provádění rozpočtových opatření ve výši maximálně 200 000 korun v období mezi zasedáním zastupitelstva. Tak. Pojďme hlasovat. Tak kdo je pro? Tak jmenování zastupce obce do školské rady. V minulosti tam vlastně byl Lukáš Hajný a Pavel Michl. Tam se samozřejmě dohodlo, že tady to dál vykonávat nebudou.
tak v podstatě navržení mnou lidi jsou paní Čižmářová a pan Lukáš. Nevím, jestli víte, co vlastně školská rada vůbec dělá. Jo, je to vlastně dva lidi, kteří jsou ve spolupráci s dvouma lidma ze školy a dvouma lidma ze strany rodičů. Zřizuje to vlastně, nebo povinnost zříč volám školskou radu, ukládá zákon paragraf 167 školského zákona a jde tam v podstatě o to, že ta rada má poměrně velkou moc, mimo jiné může vyvolat i odvolání ředitele školy a výběrové řízení na nového. No, takže je to důležité a jako Petr Lukáš už tam nikdo děti mít teďka nebude, takže... No, ale on netlačí, ale si jako je to a tam jako dát. Jo, musí tam být dva zastupci, jo. Takže pokud s tím souhlasí Petr Lukáš i vlastně Denisa Čižmářová, tak bych to potom dal hlasovat. Jestli souhlasíte s tím, aby do školské rady za obec byli jejich zastupci vlastně Denisa Čižmářová a Petr Lukáš, tak dám hlasovat o tom, kdo je pro. Zdržel se někdo? Dalším bodem je směrnice o sociálním fondu obce. Tam bych navrhoval, protože tam budeme dělat ještě nějaké úpravy, aby jsme tento bod vzali jenom na vědomí a schválili v příštím zastupitelstvu. Dalším bodem je směrnice číslo 2/2003 o stravování zaměstnanců a uvolněných zastupitelů obce. Směrnice jste dostali a je to v podstatě o tom, že zaměstnavatel hradí náklady ve výši 55% z hodnoty oběda v mateřské škole Jablunka a v případě nevyužití oběda ze školky hradí zaměstnavatel 55% z hodnoty stravenky. Samozřejmě těch bodů v té směrnici je potom víc, ale to jste si asi prostudovali, co tam vlastně přišlo. Takže jestli jsou nějaké dotazy? Tak pokud ne, tak dal bych hlasovat o schválení směrnice číslo 2/2003 o stravování zaměstnanců a uvolněných zastupitelů obce Jablunka. Kdo je pro? Kdo proti? Zdržel se? Tak, dalším bodem je zimní údržba cesty do Zbrojovky. Tady vidíte vlastně tabulku, na které je jasně vidět, jak se obec podílela od roku 2016 až do roku 2001 až 2002 na údržbě cesty. Samozřejmě firmy, které tam jsou si vědomi, že obec tu cestu nemusí udržovat, protože je to obslužná cesta a celkový podíl procenta obce vidíte úplně v té pravé části té tabulky. V podstatě pokud byla tuhá zima, to byl rok 2016-17, kdy oni zaplatili celkově 1 900 000, tak obec se podílela pouze téměř ze 4%, ale například v roce 1920, kdy jsme dali 40 000 na výzvu, tak jsme se podíleli téměř ze 17%. To znamená, já bych navrhoval znova částku 40 000 korun od obce, kterou oni vždycky vydokladují a myslím, že s tím není žádný problém. Takže pokud tomu má někdy nějaký dotaz z zastupitelů nebo hostů, tak dal bych hlasovat, kdo je pro schválení příspěvku nebo schválení. A oni přišli letos s nějakým návrhem? Poslali nějakou? Jo, poslali asi, co posílají každý rok, co mám tady vlastně od pana Foutina, kdy vlastně to udělali celé, kdo jim přispívá a že prostě samozřejmě to záleží na výši té zimy a oni říkali, že z toho rozpočtu, který oni na tu zimní údržbu mají, to není moc, ale jsou rádi aspoň za něco. Na druhou stranu, když jsem se bavil třeba s hasičema, tak oni zase přispívají třeba hasičům na pořízení techniky a na další akce. To to můžu říct. Jo, jo. A já. No takže hlasovat schválení o zimní údržbě cesty do Zbrojovky a hlasovat o příspěvku 40 000 korun. Kdo je pro? Někdo proti? Zdržel se? Dál tady mám schválení příspěvku na kole dětem. Jedná se v podstatě o projekt, který bych řekl, že určitě zajímavý tím, že jedná se o podporu onkologicky nemocných dětí. Když tady za mnou byl ten pán, co jezdí na takovém obrovském kole, určitě jmenuje se pan Zimovčák,
tak je to poměrně známý člověk, podařilo se jim vybrat více než 13 milionů korun a je to vlastně za asistence dobrovolné policie, je to celorepublikový projekt, kde oni budou projíždět i přes naši obec, proto nás tady oslovili. Bude to vlastně na Den dětí 1.6. a oni se v naší obci zastaví, jako celý ten peleton. Já jsem se bavil už s ředitelkou školy, že by vlastně tady toto škola taky podpořila s dětma 8. 9. třídy. Účastnili by se taky nějaké cyklové jízdy, výkluvky tady na, za obecní úřad. A tam by vlastně ve spolupráci Denisa a Ivora Hoříková vlastně s ředitelkou, že by domluvili nějakou akci třeba v rámci nějaké bezpečnosti, prevence, něco, jak jsme dělali ty akce s BESIPem, že vlastně akce pro děti a že obec by tady tuto činnost podpořila. Navrhovali jsme, když jsme se o tom bavili, částkou 15 000 korun. Tak jestli má někdo nějaký jiný návrh, tak navrhně tady nebudeme hlasovat asi o těch 15 000. Má k tomu někdo ještě něco? Nebo se... Ještě říká, že ti říká, že i tady na Blumze máme nějaké děti, 8, ne? Tak to říkal samozřejmě on, ale nějak jsem to nevěřoval. Ale že vlastně i tady jsou politicky nemocné děti, které z tady toho projektu mají prospěch a on tím, že je veřejně známý, byl to takový, protože jako celkem super starší pán. Neměl jsem toho jsem se zavrý dokolik na tom kole i dospělí. Tak, jediná podmínka byla, že kdyby se to chtělo účastnit veřejnost, tak to dítě musí jet minimálně 20 km rychlostí a musí mít případně doprovod, aby tam nebylo prostě nějaká kolečka, jako by s kolečkama, balčíma a podobně. Já bych dal hlasovat o tom, abychom schválili příspěvek na projekt na kola dětem ve výši 15 000 korun. Kdo je pro? Je někdo proti, zdržel se? Tak, máme bod číslo 13, projednání námitky zastupitelky paní Václavíkové, usnesení číslo 383/37. Tak já bych jí teda předal slovo a jestli nám k tomu něco řekne, týká se to teda odkop části pozemku parcelní číslo 1210/1 na katastrálním území Jablunka. Takže jde o to, že bylo odhlasováno něco úplně jiného, že se potom objevilo v zápise a na podpadě čeho byla vystavená smlouva, čímž pádem ta smlouva se stává neplatnou. Takže já bych tady přečetla přepis toho, co bylo o čem se hlasovalo. Přednesl pan Kovář návrh. Tam se jedná vlastně o 218 m2, 155 m je sklepená plocha. To znamená, že 218 m by se počítalo za 75 korun a 55 m, která je sklepená plocha, by se počítalo za 500 korun. To znamená, že celková cena pozemku by byla 43 850 korun. To znamená, že ten zpevněný pozemek má hodnotu 500 korun metr čtvereční, je to vlastně slepá ulice, myslím, že bych to doporučil k prodeji. Jenom to doplním sama, protože z toho výpočtu, který tady uvedl, vyplývá, že se celá plocha, včetně zpevněné plochy, počítá pozemek za 75 korun a následně se připočítává zpevněná plocha vynásobená 500 korunami. Takhle tak bylo odhlasováno zastupitelstvem. V zápise OZIT schvaluje žádost o odkup části pozemku 53 metrů čtverečních, zpevněnou plochu za 500 korun metr čtvereční a zbylá část pozemku asi 165 metrů čtverečních za 75 korun za metr čtvereční, včetně DPH, s tím, že si žadatelé uhradí zpracování geometrického plánu. Neboli diametrálně se liší odhlasovaná skutečnost od toho, co je pak napsáno v usnesení a co je v zápise. Pokud byla smlouva na podkladě něčeho, co se neodhlasovalo, stává se smlouva neplatnou. A já bych se chtěla zeptat paní Koňaříkové, která byla zapisovatelka, z jakého důvodu vlastně změnila ten zápis oproti skutečnosti, jestli to bylo z její hlavy, nebo jak k tomu došlo? Pokud já vím, tak takhle to bylo odhlasované a takhle to starosta řekl.
Četla jsem tady ten přesný přepis toho, co se tady odhlasovalo. Ale ne úplně. Tam zaznělo spoustu jiných věcí. Tam zaznělo třeba i zmínka o tom, že se pořídí, že se zpracuje geometrický plán. Podle mě to, o čem jsme hlasovali v duchu, se objevilo v zápise. Zazněla tam jednotková cena, která v zápise sedí. Zazněl tam geometrický plán a pokud ten geometrický plán byl zpracován a jednotková cena sedí, tak nevím, co tady řešíme. Jediná chyba nastala, když se Janeček Kovář přeřekl a v celkové výměře řekl i tu cestu. Tím pádem vám tam nesedí nějaké metry, ale jinak to bylo pořád. To je běžný způsob, jak se účtuje, to znamená, že se celý pozemek zaúčtuje a potom se k tomu připočítá za zpevněnou plochu. Zeptám se jinak, zazněla jednotková cena za cestu? Já vám přečtu ještě jednou. Já se ptám, zazněla jednotková cena za cestu? Zazněla jednotková cena za ten dravní post. Teď se můžu se ptát já. Zazněla, ano. Že se připočítává cena za zpevněnou plochu k celé ceně pozemku. A to je to, co říkám, že si někdo asi přeřekl, ale jednotková cena se bylo hlasováno. Jestliže bylo hlasováno... A co tady nedohadujeme, tak jaký je návrh řešení, teda vezme si námitku, tak co navrhuješ? Takže já bych navrhovala tohleto postoupit na ministerstvo vnitra, aby o tom rozhodlo. Dali bychom jim nahrávku, dali bychom jim přepis toho jednání a zápis, který se odlišuje, aby to porovnali a řekli, jak v takovéhle situaci dál postupovat. No, bych teda... že zastupitelstvo bere na vědomí, paní Vaclavíkové. Já bych chtěla dát hlasovat za to, abychom tenhle ten podmět na tom ministerstvu podali. Nerozumím tomu, čemu se stalo. Byla nějaká výměra, co geometři zaměřili, podle té výměry byly nějaké metry, podle těch se to vyúčtovalo, já nechápu, co tady, co tu jako řešíme. Jednotkové ceny zazněly, tak o co jde jako? Vznikla nějaká újma nikomu v něčem? Liší se způsob výpočtu, ano, třeba i tohle, co tady bylo předneseno, celková cena, kterou Jindra Kovářů tady přednesl po tom výpočtu, který tady měl vypočítat. Ale nevěděl jsem, nevěděl jsem, nevěděl jsem, nevěděl jsem, až podle geometrického plánu. Jestli mi dáte dopovědět, možná se dozvíte, o co šlo. Podle toho jeho výpočtu je jasně zřetelné, že se zpevněná plocha připočítává ceně pozemku. Ano, podle té částky, kterou tam uvedl, je jasné, že se spočítá celá plocha pozemku, vynásobí se 75 korunami a zpevněná plocha se k tomu připočítává. Takhle o tom bylo hlasováno. Nebavím se teď o tom, jestli se nakonec změnila vyměřená plocha, že se po někoho změnila, o tom se teď nebavím. Bavím se o způsobu výpočtu a ten prostě nesedí. A jestli jste hlasovali nějak, tak ta smlouva, aby byla platná, musí odpovídat tomu, čem byl hlasován. Tak to já vám třeba řeknu, já jsem takhle nehlasoval. Takhle jsem to nepochopil. Já jsem hlasoval na většinu. Potom to postupuje na ministerstvo a to posoudí. Já jsem myslím, že ta plocha je jedna cena, splněná plocha je druhá cena. Takže to bylo přičítat dohromady. Tak to postupuje na ministerstvo, to nám to posoudí. Já si myslím, že tady toto bylo odhlasované na minulém zastupitelstvu. Minulým zastupiteli bylo to vlastně zapsané a bylo to ověřené, jo, takže z toho jde vycházet, že oni to tak zastupitelé pochopili, protože já, když to takto vemu, tak taky jsem to pochopil takto, jak to je, protože když jsem si ten záznam třeba pouštěl, tak my jsme se o tom bavili, tak ono to de facto pochopit jakoby možná více způsoby, ale když mě nechám teda hlasovat zastupitelé, jestli jsou teda pro, aby se to postoupilo k tomu projednání ministerstvu vnitra, což vlastně požaduješ, a případně ať zastupitelé rozhodnou. No.
když tak se jim to tam pošle, ale já v podstatě nevím, na co bych se třeba jako přesně ptal. Celo to budu vždycky řešit zpevněný, zpevněný pozemek a byl cece na toho, co na toho, jako já nevím, proč by měl být něco jinak. Jako čtu to tady jasně, to znamená 215 metrů by se počítalo za 75 korun a 55 metrů za 500 a celková cena 43 850, což odpovídá součtu těchto dvou sumy. Tak já teda nechám hlasovat o tom, kdo je pro, aby se projednání námitky Jany Václavíkové k usnesení číslo 383/37 postoupilo ministerstvu vnitra k tomu, aby tady to usnesení bylo zneplatněno. Tak kdo je pro, aby se to projednalo, nebo aby se to postoupilo tomu ministerstvu vnitra, tak můžete hlasovat, kdo je pro. Je někdo proti? Zdržel se? Můžeš ještě jednou? Kdo se zdržel, prosím? Čtyři. Další bod máme určení zastupitele pro spolupráci s pořizovatelem územního plánu městským úřadem Vsetín, výbor územního plánování a stavebního řádu. Tady vlastně bych navrhoval pana Jořínka, aby vlastně ohledně tady toto jednal, protože v minulosti tady za toto jednal místostarosta, takže bych nechal, jestli k tomu nemáte takový dotaz, aby tady toto dělal dál místostarosta. Takže kdo je pro, aby s městským úřadem se tím odboru územního plánování a stavebního řádu jednal pan zastupitel Jiřínek, tak prosím o hlasování. Schválení dodatku smlouvy číslo D 1572-2022 v KH o zajištění ubytovací kapacity se Zlínským krajem. Tak vlastně ten dokument jste, tu smlouvu jste dostali, je to dodatek ke smlouvě o zajištění ubytovací kapacity, jak jsem to vlastně říkal. Jedná se tam, nejdůležitější změna je, že byly navýšeny částky za z 200 na 300 korun a z 250 na 350 korun. Jo, je to vlastně v té příloze smlouvu, kterou jste viděli. My s ní samozřejmě musíme souhlasit. Proto vás poprosím o hlasování, kdo je pro schválení tohoto dodatku, aby se hlasoval. Někdo proti, zdržel se. Dále máme schválení žádosti spolku Jablunka Žil o poskytnutí dotace na vánoční jablka. Já bych tam poprosil Denisu, jestli by tomu mohla něco říct. A pak dáme hlasovat, respektive přišla žádost o příspěvek 30 000 korun. Tak poslali jsme žádost na Jarmark, jako každý rok vlastně jsme žádali. A to z toho po dvou letech vlastně máme konečně vánoční Jarmark a z toho důvodu, že se nám ten Jarmark pořád rozrůstá, tak je třeba vymýšlet nějaké nové prostě zajímavé věci pro ty návštěvníky. Rozrůstá se nám i počet stánků, školka, každý má tři svoje stánky. Stánky jsou k dispozici i samozřejmě pro Jablunčany a ostatní rukodělné výrobky. Nepouštíme tam žádné nějaké přeprodejce a tak, je to vyloženě rukodělný jarmark. Takže to je velká část těch peněz, tvoří právě za půjčení stánku. Já doufám, že se nám postupně podaří si už nějaké stánky i sami vybudovat nebo vytvořit. Další velkou položkou jsou čerti, které jsme objednali jako, aby měli děti nějaký zážitek, tak jsou to čerti z Bylnice, kteří chodí třeba i do zoo Lešná, mají ty dřevěné vyřezávané masky. Tak jsme chtěli, aby to byla taková atrakce, která přiláká ty návštěvníky, podobně jak do Klobuk, tam taky těch čertů, jsou tam různí a lidi se tam na to jezdí dívat. Potom jsme udělali teda dětem balíčky mikulášské, takže to máme v rozpočtu. A potom samozřejmě je potřeba tam pozvat nějaké řemeslníky, kteří něco předvádí. Máme tam každoročně kováře, který jezdí z Rožnova. Máme tam pletení z proutí, máme tam přadlenu. V dílničkách děti budou si zdobit perničky.
nám přijde tiskárně, jsme jim vytiskli malé sněhuláčky, můžou si je dozdobit jako vánoční ozdobu a budou si tam moc vyrobit nějaké připínací placky. Pak jsem do toho rozpočtu musela započítat i kelímky, které už teda se prodávají vlastně většinou už jenom nějaké eco-bio rozložitelné, tak to je taky velká položka a objednala jsem i vratné kelímky, aby to nebylo všechno jenom na vyhození, takže jsem vzala pár vratných kelímků. A pak nějaké drobnosti pro děti, které tam vystupují. Vystupují vlastně všechny děti ze školky a škola, myslím si, že hlavně první stupeň. A nakoupila jsem ještě nějaké vánoční ozdoby, jak máme z tromeček, který tam každoročně u vstupu. Takže to tam zůstane, to už nebude, koupila jsem plastové, tak to se snad nic nestane. A výzdobu jsme vytvořili z papíru, takže tam byla položka papírnictví vlastně. Tak ta se rozmočí a není nějaké. Takže z 15 stánků jsme se letos dostali na 19 stánků a vidíme to tam, naškatulkujeme a kam se můžeme ještě teda posouvat v další letech. Dobře, jestli k tomu někdo má nějaký dotaz, tak tam bych teda hlasoval o schválení žádosti spolku Jabunka. Tak se hlásí. Já mám dotaz. Já jsem se chtěla zeptat, jestli, tak jak je na plakátech uvedeno, že akci podpořil obecní úřad, jestli jsou to ty peníze, co se předposílají Jabunce žije, anebo jestli je to ještě něco navíc? Nic navíc není. Jenom ten požadavek, jako... Tím je to myšleno, ten příspěvek obecně úřadu, jo? On tam ještě chybí, protože myslím si, že se na tom podíde ještě někdo další, ale že... No to máme každý rok tam uvedeno. Každý rok je tam obecní úřad na plakátě. každý rok nám podpomáhají stavět stánky. Já právě tam vím, že obec to stavěla, no, ale že jste to tam teď uvedeno. Ne, každý rok. Nevšimla, že to tam. Je to tam právě každý rok. Tak to se mě zajímalo, jako jestli je to ten příspěvek. Ne, jenom datum měníme. Jo, bylo to tam, protože ten plakát jsem dělal já asi před třeba rokama a měnil jsem jenom datum, takže... Jo, je to tam. Buď tam bylo, že to požádá SKK, kulturní komise, která byla pod obcí, anebo přímo obec Jablunka tam byla. Takže je to ano. Takže já bych dal hlasovat teda o výši té dotace. Takže schvalujeme žádost spolku Jablunka žije o poskytnutí dotace na vánoční jarmark, včetně smlouvy ve výši 30 000 Kč. Kdo je pro? Žádost paní 309, po pronájem části pozemku parcelní číslo 2093/1, 3,72 m² katastrálně území Jablunka. Zase byla tam stavební komise, tady když se podíváte na fotku, tak vidíte i kde to je. Tak já bych poprosil Pavla, můžeš říct. Jak jsem říkal, byli jsme se na místě podívat minulý týden. Stavební komis navrhuje ten prostor, no, ten pozemek, část toho pozemku pronajmout, no, tady tu honskou část pronajmout, jenom s tím, že v té části, kterou požádal, jsou nějaké dřeviny, jsou tam myslím, že 4 stromy, tak jediná podmínka je, že ty stromy musí zůstat na místě. No, takže tak, nesmí je pokrácet. Aby to mělo být, to měří, tak to je. Tam to je, buď to tam víne, nebo tam, buď to výjdou jenom na 2 stromy, nebo na 4 stromy, tak či tak, prostě nesmí ty stromy pokácet. To je naše doporučení. Takže já bych dal teda hlasovat o žádosti. To mají části pozemků 2093/1. To jsme schválili s tou podmínkou, že nesmí kácet stromy, teda kdo je pro. Další bod je žádost o prodloužení nájmu obecního pozemku v parcelním číslo 1044/1 katastrální území Jablunka. Tak ještě bych doplnil, že schvalujeme tady to vlastně za symbolické ceny 1 koruny za metr čtvereční. A zase bych prosil Pavla, aby ten řekl. Tak jak už je v tom bodu toho programu napsáno prodloužení nájmu, část toho pozemku nebo o tu část pozemku se už stará, takže jedná se jenom o obnovení smlouvy.
takže zase navrhujeme odsouhlasit pronájem tady této části. Já bych to jenom vstoupil, že prodloužení nájmu, jsme teďka byli zátkem zase chytré, tak prodloužení nájmu schvaluje se jakoby nová smlouva, to znamená schvalujeme pronájem tomu pozemku. Neschvalujeme prodloužení pronájmu, ale schvalujeme jakoby nový pronájem. A teda budeme schvalovat teda žádost po pronájmu obecního pozemku parcelní číslo 1044/1 ve výši 30 metrů čtverečních. Takže kdo je schvalován na nějaké dané období? Schvaloval se to vždycky na období 5 let. Pan Matoušek, to má dotaz? Můžu se jenom zeptat, jestli, protože když schvalujete novou smlouvu, tak musí být vyvěšený záměr, že? Jenom jestli byl. No, záměr byl vyvěšený paní Gabišové. Ne, byl, tak byl, tak to asi nehledem. Byl asi mi to 26.10. Jako co? Na úřední desku. Záměr. Na desky. Jo? Vyvýšeno 10.10. Jo, ta žádost konkrétně na základě informací z obecního úřadu podávám novou žádost o obnovení nájemní smlouvy části obecního pozemku bytového domu číslo popisné 640 stojící na parcele 1044/5. Jo, ono už vlastně říkám, oni ten pozemek teďka užívají, mají to tam celkem pěkně upravené, takže... Jo, je to bod 18. Takže já dám hlasovat o schválení tohoto pronájmu. Kdo je pro? Kdo proti, zdržel se? Ještě to tak, 19. je schválení smlouvy budoucí o zřízení věcného břemene služebnosti pro SO431 veřejné osvětlení podchodu a lávky do Pržna mezi obcí Jablonka, obcí Pržno a ŘSD České republiky. Takže dám zrovna hlasovat, kdo je pro, nebo jestli tu máte nějaké dotazy, kdo je pro, někdo proti, zdržel se. 20. je schválení smlouvy, o smlouvě budoucí o zřízení věcného břemene služebnosti LV číslo 1/25, tak ustráně území prošlo mezi obcí Jablonka a ŘSD. Takže kdo je pro? Je někdo proti? Zdržel se. 21. schválení smlouvy o smlouvě budoucí o zřízení věcného břemene služebnosti LV číslo 124, tak ustráně území prošlo mezi obcí Jablonka Pržno a ŘSD. Kdo je pro? Zdržel jsem proti. 22. schválení smlouvy o smlouvě budoucí o řízení věcného břemene služebnosti LV číslo 124 katastrální území Pržno mezi obcí a Vnuka zemědělským družstvem Vní, Radači Bož a ŘSD. Já mám chvíli, kdo je pro. Někdo proti, zdržel se. 23. schválení smlouvy o smlouvě budoucí o zřízení věcného břemene služebnosti číslo 412 80 20 93 5 mezi obcí Jablonka, Arpex Morava SRO a ČES Distribuce AS. Kdo je pro? 24. schválení smlouvy o smlouvě budoucí o zřízení věcného břemene služebnosti číslo 412 802 0935/001 mezi obcí Jablonka, firmou Enpro Energo SRO a ČES Distribuce. Kdo je pro? Děkuji. Tak, no tady máme žádost firmy Valachia Mont o projednání návrhu doplnění kotle nebo termostatických ventilů číslo popisné 97. To vlastně vidíte tady i fotku, jak vypadá nynější vybavení. Plynový kotel je z 98. roku, vypadal jsem tam i štítek. Radiátory, ventily, vidíte, je to vlastně ze servisu, ale ty radiátory jsou v podobném stavu, nebo radiátory, ty ventily jsou v podobném stavu téměř všude. Teďka je otázka, jak to vyřešit. Je tam v nájmu, problém je ten, že mu to potřebuje řešit poměrně akutně, protože v pátek, když se nepracuje v autoservisu, tak nahoře v kanceláři měli 15 stupňů. Jinými slovy, pokud se zapne plynový kotel, tak dolů v autoservisu mají saunu a nahoře mrznou. Je to taková jakoby asi dlouhodobá záležitost, ale aby šla vyřešit,
buď vlastně jejich řešení, protože on samozřejmě bude to podělat, tak jejich návrh řešení byl buď doplnění kotle, nebo výměna kotle, ale rozhodně doplnění termostatických ventilů a hlavně montáž výřičů tepla na dálkový odečet. Orientační cenu, ta jako neberte vůbec potaz, protože to jsme jenom vyčíslili, kdy on říkal, kolik bude stát i ta firma, protože to třeba oni vůbec nedělají, ten montáž, tu montáž výřičů, ale říkal, že by to celé mělo být do 200 000 korun. Já bych jenom poprosil vlastně k tomu, aby jsme pověřili starostu obce k tomu, aby tady toto mohlo začít řešit, protože oni opravdu říkali, že jinak tam ten nájem platit nebudou, protože pracovat na počítači ve 12 až 15 stupních se opravdu jako nedá. Takže dal bych asi hlasovat o tom, nebo jestli k tomu někdo ještě někdo něco má, chce se něco zeptat. Jako tady ty technické specifikace stejně asi potom necháme na panu Krátkém a stavební komisi, která by se k tomu měla nějakým způsobem vyjádřit a navrhnout vlastně ve spolupráci s nějakou třeba s tím Kubou nebo s někým, kdo tomu rozumí, jak se tady toto bude řešit. Protože samozřejmě nevím... Tohle tak to otázka časy dodejde, že? No to, co jsme si právě říkali, jako když jsme se o tom bavili, že kotel z 97. roku, tak je... Tak by se takovýhle základ zaznice ušetřit, to jsou nebo hodně základ. Já hodně na tohle zvětší určitě, určitě. To ceně plně to stalo za to určitě. Jo, tam samozřejmě potom by šlo energetické věci jako jiné, protože teďka jsou třeba dotace, jak už jsme se bavili třeba na fotovoltaiku v souvislosti s teplným čerpadlem a podobně, ale oni potřebují ten problém řešit teď akutně a rychle. Takže... Já bych jenom navrhoval výměnu prostě toho kotle v tom termostatickém motivu. Tak čím to bude, tam může stát nějaká havaka, nebo se tam vůbec. Jo, tak já bych dal, že zastupitelstvo pověřuje starostu k řešení topení, v podstatě nebo k řešení celé určitě jo, oni to vlastně i všichni jsou jakoby pro, aby to tam bylo, protože oni samozřejmě, když tam třeba nepracují, tak teďka tam nebyli dole v té dílně a ten kotel pojede a oni pokud si to samozřejmě zapomenou zatáhnout, tak samozřejmě bude vznikat ten problém dál, protože tam jde o to, aby vlastně ty dole na termostatické hlavice, aby se nastavili prostě třeba na nulu, když oni tam prostě nejsou. A nahoře jim v tom patře to hřálo, případně úplně tu soustavu oddělit. Jo? A tam samozřejmě budou potom různé ceny. Jo, ale tak tohle to bych řekl. Řešení to jako spočítáme, že tu máme čtvereční do toho prosím. Ale to je hlavně to, tak tím říš, že to pak budu stát takovou malý peníze. No celé by to mělo stát do 200 000 korun. Celé, jo? Celé. Jako to říká, pak jako takový nástřel. A celé včetně kotlé na Ale říká mi to orientační cenu. Ne, tak na lidi se tam zajdem, že kdo nedodívá něco na papír a tak... Jo, tak to celé dejte s nima, jo, nabídku nějakou. Ne, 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 samozřejmě, když tam nejsou, tak si to taky zatáhnou. Prostě já to jako šetřit. Ale mají šetřit. Kdo mě šetří, to je jasné. Takže co, dáme teda, že může starostan, protože tam chcete nejdřív on nějaký měsíc čekat, rozumím, ne, ale jako čekat do našeho zastupitelstva. Ne, to zajde, ne, to je. Takže pověřuje starostu a stavební komisi k tomu, prostě, ať tady toto vyřeší. Prostě to schválně těch 10 tisíc třeba, když to bude dělat. No a co když to bude víc, tak se to potom jako do schválení nějak, jestli to nebo ne, já bych dal, jakože pověřuje se starostu a prostě, že ta cena je orientační, když to bude prostě 230, tak a taky to může být 170, jo. To... A ty jsi říkal ještě, že budete oslovovat nějaké firmy, nebo to zadáte zrovna, nebo jak? Ne, zrovna to nezadáme, samozřejmě se zeptáme a pořešíme vůbec, jak se to bude dělat. No, to teď na zastupitelstvo, na zastupitelstvo můžeme oznámit, že už je to vyřešené a jak. Jo, ale jako už nemůžeme čekat do prosince 13. Jako on tam jako fakt mrznou, jo. Jo, takže já bych dal hlasovat o tom, že zastupitelé pověřují starostu a stavební komisi, aby vlastně vyřešila topení v budově číslo popisné 97 podle vlastně těch navrhovaných řešení nebo podle nějakého odborného stanoviska. No. Takže kdo je pro? Někdo proti, zdržel se?
Dál tady máme návrh fotovoltaických elektráren. Byl tady rozjednána fotovoltaická elektrárna na základní školu v Jabunce a v podstatě situace je taková, že fotovoltaika na dotace je celkem problém, protože 80% energie musíte spotřebovávat, která ta fotovoltaická elektrárna vyrobí, a je to celé vázané na číslo popisné. 20% můžete pouštět do sítě, s energií nemůžete obchodovat, nebo s tou hlavní části energie nemůžete obchodovat, a hlavní problém je v tom, že vy tu energii můžete teda někde uchovat v bateriích, které stojí neuvěřitelné peníze a mají poměrně nízkou životnost v poměru k těm fotovoltaickým panelům. Nápad nebo to celé musíte dělat pro dobu udržitelnosti celého projektu. Nápad je takový, aby vlastně obec, nebo potažmo my jsme se nad tím jakoby zamysleli, jestli není lepší využít každé budovy v Jablunce, kterou vlastně obec vlastní, což je třeba obecní úřad, škola, školka, sokolovna, a umístit na ní fotovoltaické panely za vlastní peníze, bez baterií, s tím, že v podstatě, když začneme tu energii vyrábět, tak ji můžeme dál s ní obchodovat, to znamená vytvořit nějakou hospodářskou činnost obce. Já bych jen tak pro zajímavost, já to mám potom nastavené nebo napsané až v světlení, kdy my vlastně od do konce ledna do konce prosince platíme za megawatt hodinu 1024 korun a od 1.1. to bude 5000, jsme se dívali, 5400 do konce. Myslím, že zastropovaná cena je někde na 6 To znamená, že my vlastně, když tu energii budeme prodávat, tak vlastně ten rozdíl, my vlastně sledníme tu cenu energii v těch budovách. Samozřejmě musí to někdo spočítat, ale aby to někdo začal počítat a začal to řešit, tak on to už potom nebude dělat zadarmo. To znamená, v první fázi jsem teďka se registroval do portálu ČES distribuce, kde vlastně vidíme všechny naše distribuční místa, škola a školka to mají zvlášť, a tam bychom museli požádat o to vlastně a zjistit, jakou vůbec fotovoltaickou elektrárnu by nám na těch jednotlivých budovách povolili. Protože fotovoltaické elektrárny do 20 kW jsou bez stavebního povolení, na 20 kW už se to povoluje zvlášť, a zároveň oni schvalují to, co unese ta přenosová síť. To znamená, výsledkem je potom, že jsou tři možné řešení, že nám to povolí rovnou, protože na škole třeba 20 kW elektrárnu dělat je jakoby strašně málo. Jo? Takže výsledkem by bylo, že nám to povolí, nebo nám to povolí s nějakým dodatkem, to znamená, že upraví tu přenosovou síť do třeba 3 let, a nebo nám to tam vůbec nepovolí, protože řeknou, že se to tam jakoby nevyplatí, jo? Tam dělat teďka jakoby nové dráty. Ale důležité je, aby jsme se nějakým způsobem rozhodli, jestli tu energii teda vyrábět budeme, a budeme se snažit s tou energií nějakým způsobem pracovat, protože tady na to je potom návaznost i to osvětlení v Jablunce. Jo? To je taky prostě problém. Tak to je úplně první instance, kdy to se vlastně udělá zdarma. To ale nic nestojí. Jo? To tam můžeme počkat na to jejich vyjádření. Ale třeba v tom prosincovém zastupitelstvu už bychom se nám měli schválit, jestli půjdeme teda do té fotovoltaiky, a měli bychom mít nějakou představu prostě o ceně. Jo? A ještě se nám po novém roce schvalovat do těch 50 kW fotovoltaika bez licence. Takže je otázka, kdy to stihne, říkají, že asi prvního kvartálu byste mohli stihnout. Já jsem se bavil taky s lidmi, vlastně, kteří okolo tady toho chodí, tak říkali, my jsme se bavili o té komunitní energetice, která se má taky schvalovat, a že se nevyplatí moc čekat, protože ta energie, jak říkám, teďka momentálně pro nás jako pro obec bude pětkrát dražší. Jo? Takže čekat na něco, co možná přijde, jo? Já si myslím, že tady to je celkem jasné, jako o co jde, protože ta dotace nastavená tak, jak je, a není moc výhodná, a je to kvůli tomu, že kdyby si každá obec začala budovat fotovoltaické elektrárny, tak samozřejmě ten hlavní výrobce energie přichází jako o nemálo peněz. Je tam ta dotace, že je škoda využít dotace, pak tam udělat prostě to, že by se to hodilo na stringu, takže jako, že bude třeba
40 kW, když tam bude, a že třeba přes to leto, když tam bude ta spotřeba, tak by se to fakt dostavilo na ty dva měsíce. Pokud dostaneme prostě dotaci, a potom jak to bude, tak by se to pustilo na plno. Nebo přes tu dotaci to jde na to, a ty obce, to jede, víš? No to jo, ale tak tam je spíš ta škola, jako tady pro nás jako takové cestěření. Já vím, ale tak přes... to vypne, to je hrozné. No ale, tak, ale máš tam 80-20, jako jo, zase. Ale tam nejlepší je to vypne, že doma měsíce nebo na měsíc a půl, kdy prostě se nedělá nějaká škola, už začíná po tom konci, co tam škola. Ale ono je problém ještě totiž v tom, že ty nesmíš vyrábět víc, než spotřebováváš. A to znamená, že spotřeba elektřiny tady no, toho posudku je 51 MW a elektrárna by byla jenom 40 množství vyrobené energie 40 MW. Jo? A potřebuješ ty baterie, kdy cena za baterii je 600 000 Kč. Jo? A tady tímto způsobem, co jsem jakoby navrhoval, tak vlastně baterie vůbec nepotřebuješ. Ty to můžeš zrovna... To jo, že ty to budeš na současnou cenu jako energii. Jo? A vím to tak, že ty energie prostě nebudou pořád tak vysoko, jak jsou teďka. Jo? A ty vlastně na každou malou elektrárnu, co dáš, budu se dávat nějaký střídač, který stojí 50 000. Jo? Není tam to omezení na tu spotřebu, protože tam třeba kapacita toho připojení, protože jinak to nedává smysl. Jako proč tam tady tu nutnost potřebovat je 80%? Pokud je kapacita připojení, tak to nedává smysl. Je to tak postavené, prostě jak je to tady, tak musíme se tomu přizpůsobit, jak je to třeba. Jako ta dotace, říkám, je prostě celkem přísná, jo? Ty podmínky, ta dotace. A samozřejmě tady ty informace, když jsem byl vlastně teďka na masce, tak čerpám z Tama a vlastně starostové z okolních vesnic, tak půjdou tímto směrem, že si to budou celé financovat sami a v podstatě s tou energií budou obchodovat, čímž tu energii, cenu té energie sníží. Jo, takže je to na zvážení tady o tom, to tam teďka jenom na vědomí. Ale v prosinci bychom asi měli už hlasovat o nějakém konkrétním návrhu. Zjistěte to u toho ČEZu, jako do čeho teda můžeme jít, kde nám to odeberou? No jako kde mají kapacitu? Se můžou podat hned. No hned jo, ale školka si to zřídila teprve dneska. Ve škole jsme to zřizovali, když jsem tam byl předevčírem. A v podstatě na obci jsem to zřídil minulý týden. Jo? Takže vlastně až budu mít tady ty tři, tak to dám vlastně člověku se to řeší zrovna třeba pro taky Bož teďka a on nám vlastně ty žádosti podá. On říkal, že za to nechce nic. Jako tam 100% by to bylo dobré na čovku udělat určitě, tam to jede pořád, že čovka. A on samozřejmě potom je schopný i vyčíslit ty náklady, kolik jsme schopni ušetřit na tom, když si to zaplatíme sami. Ta návratnost třeba, co říkal třeba starosta Kateřinic, tak říkal, že mají vyčíslenou na 3,7 roku, jo, což není zase tak moc. Při současných cenách. To samozřejmě neví nikdo, jako, jestli... Tak každopádně jako zahledat se může a tak se bude. Jako, počítat s tím, že prostě každá fotovoltaika malá, kterou budeš mít, tak všechno ty zvlášť střídat. Určitě bude jednu velmi prostě nějakou. A zadotovanou prostě z 80%, takže máš baterku z 80%, to je perfektní. Jako, to. Já samozřejmě další zastupitelstvo, kdy o tom třeba budeme už hlasovat, o nějaké konkrétní věci, tak mu můžu říct, že tady přijde a samozřejmě on k tomu řekne víc, protože tady tím se jako zabývá a pro ty obce tady v okolí to řeší. Takže... Jo, tak já bych to vzal na vědomí a informace a materiály k tomu mám, takže kdybyste se chtěli stavit na obec a zeptat se na to, tak samozřejmě není problém, ale tu energii bychom měli asi řešit jako prioritně teďka. No tak on stejně, když to vyřeší teďka, tak dřív nebudu jenom v konci, protože to se měl udělat a začát, a až první polovu nic to měl udělat. Takže co máme do práce, je všelé. Jako není materiál, že to mají čas ještě. Vlastně to se bavíme o konci příštího roku možná. My teď řešíme do firmy a termín dodání zhruba 10 tisíc. Jako velká 600 panelů nebo 800 panelů zhruba. Ale jsou komponenty navíc, takže to je fakt. Příští rok určitě bych nepočítal s tím, že by to se zavrlo. To bude koncem roku a bude to potřebujeme letě, že? Takže, ale jo, no. Takže. Každopádně tam třeba bez té baterie ta čovka, to bych jako klidně začal řešit, že tam jako je to spotřeba velká. Čovce a pořád. Tam bude to furt, že? Já bude to potřebovat. Vím, jaké tam jsou náklady jako ruční celkové, ale bude to takové 300 tisíc, a jestli to tam šli. Jo, takže jenom jestli teda souhlasíte s tím, my to budeme na vědomí, ale že by se to řešilo bez těch baterek a bez té dotace. A samozřejmě potom budeme vědět aktuální ceny, ale aspoň jestli ty lidi mám nějakým způsobem úkolovat, ať to třeba počítají, protože pokud to potom schválíme, tak on za to ty peníze už se jako budeme, jo, za to spočítání a za vytvoření toho projektu.
Jo? Tím říkám, že třeba by to mohlo nastínit, aspoň kolik to bude, ale jako celý projekt nám asi zdarma dělat nebude. Jo? Takže to ne, že to bychom vzali na vědomí, ale jestli vůbec se tím jakoby zabývat, jo? Jestli jste pro to, aby se zavolal nejka řešila, na těch obecních budovách. My víme teda spotřeby na těch budovách, po budově zvlášť. Teď ještě aktuálně, přehled máme právě v té ČES distribuci, v tom portálu, ale říkám třeba školku neřešili, myslím si, že ani ta Marcela říkala to, že to bude řešit dneska, takže to vlastně ani... Ona tam je to jako dávo smysl. No ne, Petře, jestli víte, kolik třeba každá budová stojí peněz. Jo, to víme, to když se připojíš na to těch distribuci, tak tam to máš rozpočet i s grafama, jakoby ze vším. Jo, to, tady, to samozřejmě chce u mě i ten člověk, co ty fotovoltaiky dělá. Jo. To je taky jakoby, samozřejmě několik firm, tady byla třeba rozjednaná jedna, jo, ale jako i tady okolí ty dělají firmy, ale jak říkáte, je problém i s tím časem. Jako to potom, když budu mluvit ještě jako dál, tak je prostě problém sehnat lidi. Jo. Já bych to teda vzal na vědomí, asi na nějaké stanovisko teda zastupitelstvo má. Teď tady máme smlouva mezi obcí Jablunka a firmou Campemont na akci protipovodňová opatření obce Jablunka. Tak je to projekt, který tady v podstatě na mě zbyl, tak jsem se o tom snažil zjistit co nejvíc. A je to v podstatě rozšíření, abych to nenazýval úplně rozhlasu, protože rozhlas je jenom takový druhotný produkt toho protipovodňového opatření, takže to můžeme hlásit, že prodáváme brambory před prodejnou jednota za 9 Kč, jo. Tak to je jenom taková třešnička na dortu, ale je to v podstatě ze zákona povinné a je tady celý ten projekt v podstatě připravený a smlouva je tady jenom k podpisu. Tu smlouvu jste měli v těch materiálech, které jste dostali a my bychom měli vlastně schvalovat dohromady tři smlouvy a to je vlastně mezi firmou Campemont a ještě firmou MU Partner, která vlastně vytvořila digitální povodňový plán, který je taky povinný. Dvě smlouvy jsou tam na ten digitální povodňový plán proto, že 19 000 bez DPH jsou nespůsobilé náklady a ta druhá smlouva to jsou způsobilé náklady. Jo, jestli tam chcete k tomu něco ještě dál dodat, vlastně jste to viděli, a něco dál ohledně toho řešit. Dotace je 70-30 s tím, že ta paní říkala, že je to poslední možnost získat dotace 70%, protože dále se budou poskytovat dotace pouze 50%, ale zatím to není upřesněno. A v podstatě mám tam i ty datumy, kdy proběhly výběrové řízení, jak probíhaly, tím, že celkové činnosti obou firm jsou za 1 959 771 Kč celých 53 z DPH a obec zaplatí 589 716 Kč 83 z DPH. Jo? Samozřejmě potom k tomu se připočítávají ty nespůsobilé náklady, takže kompletní cena způsobilé a nespůsobilé výdaje jsou 612 706 Kč 83 haléřů. Samozřejmě tam můžou vzniknout nějaké více náklady, ale říkala, že prostě spíše se to jako nestane, že ten projekt je zpracovaný dobře. Takže pokud budeme hlasovat, tak potřebovalo bych, aby se hlasovalo, že zastupitelstvo ověřuje starostu podpisy smlouvy s firmou Campemont a smluv s firmou Envy Partner. Jo, ta firma Envy Partner je zároveň ta, která připravovala celý tady ten projekt, včetně výběrového řízení a včetně všeho. Campemont je potom firma, která bude realizovat tu vlastní zakázku, která vlastně vyhrála. No, tak dalo by hlasovat, kdo je pro? Kdo proti, zdržel se? A tady máme seznámení zastupitelů se stavem obecní budovy spojitosti s rozpočtem 2023. To je v podstatě asi to nejdůležitější, co je takové nutné na těch budovách udělat, protože ten rozpočet jsme se vlastně domluvali s Petrem, že budeme dělat asi zítra v pátek, protože v úterý bychom chtěli, aby jsem na úřední desce. Tak tady vidíte na fotkách, je to základní škola a schodiště, myslím si, že třeba ten Slenča o tom určitě asi ví.
kdy vlastně zatéká, jak tam vidíte vlastně tu škvíru, tak ta je vlastně na hraně tady, tady pod tím oknem. Zatéká vlastně dovnitř do budovy a vlastně tím se tam tvoří neustále, to vidíte tady vlastně vpravo, plísně a oni tam prakticky pořád musí malovat a je to vlastně sklad potravin. Jo, samozřejmě ne vždy se podaří vymalovat včas a vlastně vystříkat to nějakým protiplísňovým přípravkem, takže teď dostali nějakou, samozřejmě nějakou malou, ale dostali pokutu od hygieny, která tam byla jako na kontrolu a nějakým způsobem se tady to schodiště řešit bude muset. Jo. Dál tady je v podstatě schodiště do školy, které podle BOZP taky už nesplňuje nějaké parametry. Musím teda říct, že to schodiště je rok od roku v horším stavu, protože před 8 lety, když jsem tam vlastně chodil taky v rámci stavební komise, tak ty schody opravdu už teďka chodíte a našlapujete, prostě už jsou prostě pod úhlem, jo, a propadají se. Jo. Tady vidíte vlastně v pravé části elektriku, taky zlatá 70. léta, možná starší, a taky by se měl uvažovat o předělání. To jsou takové věci vlastně, co se týká těch stavebních prací. Dál vlastně zpráva počítal, že vlastně pokud by se vyměnily zářivky v délkách 120 až 150 cm za LED trubice, tak vlastně za rok při ceně, nebo dojde k tomu, že se cena investice do těch trubic vrátí za jeden rok, jo? Při ceně 5,18 kaček za kWh. Takže do toho bych taky chtěl, aby se investovalo v rámci toho rozpočtu na příští rok. Máme k tomu i nějaký protokol, jo, kdybyste se potom chtěli podívat k tomu měření. Dále to budova školky, stará známá terasa, která se řešila už taky docela dlouho a která se vlastně vlní a tady té části úplně, až bych řekl, že se prostě drolí tady ty okrajové betony. Načež už tam existuje na to i projekt, že by se ta terasa zastřešila a v podstatě celé by se to předělalo. Nevím, jestli Radek se tam byl taky dívat se mnou, jestli k tomu něco chceš, nebo to asi nemá řešit teďka v rámci zastupitelstva, ale je to věc, která se musí udělat, protože taky vlastně bezpečák na to upozorňuje. To samé jsou schody, které nejsou ale tak v havarijním stavu, jak ty schody do školy, ale taky prostě tam jsou ty úhly už prostě takové nedostačující, taky se bortí a chodníky v rámci té školky a té horní zahrady, tak to, nevím, asi by se udělalo vlastně s obecníma chlapama, protože nějaká dlažba tam ještě je, takže spíš tak, že tady to všechno by mělo být zahrnuto rozpočtu do příští rok. Jedna taková největší, bych řekl, takový danajský dar je 20-bytovka Jablunka 615. Jsem tady rád, že tady přišel Milan, jestli bych tomu něco mohl říct, protože já tady mám potom fotky, uvidíte dál. Zhruba posledních 10 let se upozorňuje obec, která je majitelem, tak se upozorňuje nájemníkama vlastně na poměrně zásadní nedostatky, které na té budově jsou. A to já jsem tam vypsal ten nejdůležitější, odklon svislé části pavlačí, propad motorové části pavlačí přimíkajících se k domu, svislé železobetonové panely na mnoha místech narušeny, zvedající se dlaždice, nefunkční okapy a odtoky, zatékání vody. Fasáda, horizontální praskliny po celé délce, nehodná skladba obvodových stěn, absence zateplení štítové východní strany, nezřešené soply okolo objektů, zatékání po stěně schodiště. Způsobuje to to, že vlastně nevhodně použitýma materiálama se stává, že pavlač trhá celý ten dům a v podstatě dává, nebo dostává ho do havarijního stavu. Momentálně je tam vyřízena dotace na zateplení, která je 50-50. 1 851 020 korun je dotace. My bychom museli z této částky, nebo tuto částku vlastně navýšit na dvojnásobek a vyřešilo by se tím zateplení celého domu, včetně střechy, která je prostě taky v havarijním stavu. A důležitá informace je, že předávat nájemníkům s předkupním právem se to má v červnu 2023, což podle lidí, kteří jsou z oboru, není možné stihnout.
protože aby se vyřešil problém s povlačí, tak se tam musí udělat geologický průzkum, musí se tam udělat nějaký staticko-technický návrh řešení, projektová dokumentace a potom ta vlastní realizace. Do června nereálné. Jestli Milan tomu něco řekne, nebo... Tak ten, k tomu technickému stavu to je fakt úplně tristní situace, protože vlastně ta pavlač, která, po které vlastně přístup do všech bytů, tak je staticky narušená, odklání se od toho objektu. To znamená, že ty základy té pavlače se pravděpodobně sedají jinak než vlastní objekt. To znamená, že v té horní části, to tam vidíte, tak už je někde odchlíplá 4 až 5 cm. Samozřejmě je tam problém i v tom, že ta pavlač je jiné, materiálově jinak na tom než ten dům, takže se při hlavně v létě při velkých rozdílech teplot v zimě v noci a přes den se ta pavlač roztahuje jinak a tím pádem trhá tu fasádu toho objektu, protože se tam nedodržel projekt, že se ta pavlač neměla být spojena s tím vlastním domem, ale stavební firma to provedla. Co se týká těch dlažeb a tak, tak tam to je zase nevhodně provedené práce i použité materiály. Co se týká střechy, ten dům je starý 20 let, nebo přes 20 let a za celou dobu životnosti se tam ty povlaková krytina neměnila. Samozřejmě technicky, stavebně je ta krytina provedena úplně amatérsky a špatně. To znamená, že do toho podstřeší víceméně sněží i zatéká. Zdraví je ohrožující, protože ta pavlač se nepřimýká k tomu objektu po celé délce, ale jenom takovýma příčnýma stěnama a mezi tím je přes 4 patra volný prostor až do přízemí. Takže už se tam stalo, že ty odpadající kusy těch panelů, na neštěstí se nikomu nic nestalo, ale už má některé lidi v tom přízemí. A je to zase, je to všechno spojené s tím, že ta pavlač se chová jinak než ten dům. A když je to spojené u sebe, prostě už to ty tlaky nevydrží a prostě se ten beton utrhne. Tam už pravděpodobně byl problém už na začátku, když se vybral tento typ domu, protože to není vůbec dům tady na Valašsku. Ale s tím už nikdo nic neudělá prostě. Jo, my tady máme v podstatě i nějaký staticko-technický posudek. A ten v podstatě mluví jako celkem jasně, že tam vlastně není ani to podloží jasné, co tam je. Kdy ta firma, která to realizovala, tak to měla celé vybagrovat, měla tam asi pár makadam nebo prostě nějaký štěrk. A ten barák se teďka celkově nahývá, takže tam jsou jako několik návrhů. Důležité je, že se na to upozorňuje fakt poměrně dlouho, ta obec tam jako proto moc neudělala, aby ten barák nebyl teďka momentálně v havarijním stavu. Já jsem si tady jenom vypsal vlastně s Míšou, že ročně se na čistém najmu vybere 300 000 Kč a za 20 let se vybralo na najmu 6 milionů. Jo, 20 let to bude vlastně v tom příští rok, v tom červnu. Investice za 20 let, co tam byly, tak byla výměna oken za 760 000 z DPH. Potom se tam zakrylo vlastně to schodiště, aby tam nesněžilo a drobné opravy. Důležité je říct, že výměna oken nebyla kvůli tomu, aby se uživatelům nebo prostě nájemníkům zvedal komfort, ale protože ty staré okna, které tam byly nefunkční. Jo? To znamená, že ta investice do toho nebyla prakticky žádná, jo? když to vemu kolem a kolem, protože to schodiště s těma žaluziema, která tam byla navržené, tak bylo prostě dělali ty podmínky naše prostě zase opět nevhodná volba. Jo? Takže já bych navrhoval, aby jsme se dohodli, že aby se to ten nájemníku mohlo předat, tak se samozřejmě s ním musí dát zkuska. Říct jim, že v červnu to rozhodně nebude. A aby obec prostě ten barák aspoň dostala z toho havarijního stavu, kdy by se tam udělalo to za té paní, která podle toho řeší poměrně hodně, ale aby se mohlo dělat to zateplení, tak se nejdřív musí odstranit to spojení té pavlači s tím domem,
tím, že se to asi nějakým způsobem odřeže, jo, protože to, aby se ten barák dál netrhal a ta pavlač se zajistí nějak proti tomu, aby nespadla. Jo, už je to vlastně úzká železobetonová stavba, jo, která vlastně je na plovoucích základech. Tady je, samozřejmě narážíme na další problém, který nám ten čas jakoby protahuje, že když jsem se bavil, kteří jsou statici a těch opravdu moc není, tak ten jejich časový fond, jakože se mě spíš rozesmál, když jsem řekl, že bych to potřeboval třeba do konce roku, jo, nebo něco takového. Ale důležité je, jestli vůbec zastupitelstvo tímto směrem chce postupovat, protože já jsem třeba v tomto ohledu ve střetu zájmu i společně s Petrem Lukášem, protože v tom baráku 20 roku bydlíme, takže bych potřeboval od vás jako od zastupitelů spíš vědět, jestli to dáme aspoň do nějakého provozu schopného stavbu, aby jsme to mohli těm lidem prostě předat tak, že jim vlastně, že nemají prastý barák. Já tady potom ještě z těch fotek, jo, tady vlastně vidět ta linie té praskliny, který je ten dům celý po obvodu prasklý, jo, je to vlastně odlouplé pod střechou, po celém obvodu baráku, tam samozřejmě dovnitř zatéká, toto jsou padající pavlače a napojení vlastně u dveří, napojení vlastně v horní části, které je absolutně jako nejhorší, kdy oni tady v tom vevnitř v bytě mají absolutně černou plíseň, protože do toho bytu téměř vidíte. Jo. A tady zase rozpraskání té horní části vlastně v oblasti těch věnců. Odpadávající dlažba a střecha rozpraskaná po životnosti, tam bylo napsané už dávno, asi 8 let, kdy vlastně okolo těch průstupů, vlastně tady, tak tam normálně teďka momentálně regulárně teče do toho podloží té střechy. Jo, takže říkám, že to bylo dobrý. Jo, takže tady toto je jako opravdu problém. Já tady jsem ještě teda skopíroval návrh teda toho opatření, co tam vlastně, to je samozřejmě další, ale toto je to nejpodstatnější. Dle zjištěných statických poruch a jejich příčin by nejvíce pomohlo jejich odstranění zateplením původových stěn a střechy objektu současně s výměnou střešní krytiny. Parametry zateplení by měly být zohledněny v nově vypracovaném projektu zateplení dle současných požadavků platných norem. Pro ostatní poruchy vzniklé nekvalitním provedením, například střecha, detaily u vytažení postupů nad střechou a podobně, je nutná jejich oprava dle současných platných norem předepsaných nebo schválených detailů. Jo. To, že tam jsou potom neschválené vypínače, jo, v prostorech, že jsou sokly, které tam v podstatě do dneška tam trčí izolace, tak to už bych nechal potom třeba na těch nájemnících, potažmo budoucích majitelích, že si tady to dořeší, ale jako předat jim prastný barák mě úplně fér nepřijde, zvlášť, že se na to upozorňovalo v podstatě polovinu životnosti toho domu. Takže pokud proto mám podniknout nějaké kroky další, tak bych to od vás potřeboval slyšet, protože tady toto investice nebude úplně malá. Jo? Bude minimálně ve výši 1 800 000, co stojí to zateplení, to je co a. Jak jsem říkal, ta dotace tady vyřízená je na 1 850 000. A další milion může stát prostě ta sanace té pavlače. Jo? To samozřejmě nejsem stavař, takže to vám tady říkám co a částku, kterou nám vlastně... Jo? Je to potom nějakých smlouvách? Takže ti nájemníci, nebo máte tam že nějaké smlouvy, co vychází tady z toho vlastně pro obec? Jak to myslíš, jakože pro obec? Protože určitě máte nějakou smlouvu, ale nájemní, ale předkupní smlouvu. A ta řeší nějak tady ty úpravy a podobně? Řeší, že všechny větší opravy obec by měla zajistit. Tak, ale to ti řeší, myslím si, i zákon. Ty jako nájemní vlastně neřešíš ty, tady ty stavební úpravy. To, ale můžete nájemní, může být nějaká jiná úprava. Jenom mě zajímá, jako čemu je zavázaná obce a obec tady tou smlouvu. Že upřímně 10 milionů, to je darmo. Tam fond opravdu vlastně není, protože se platil nájem. To je nájem. No fond opravdu ani byl jakoby nesmysl, protože my nejsme sdružení vlastních bytů, ale majitel byla obec 20 let. Jo? To byla vlastně podmínka té dotace. Jo? A vlastně obec se o ty objekty musí starat a tady o tom se nestarala. Jo? Což je jako zjevné podle toho, jak to vypadá. Takže... Není to málo peněz, ale jak říkám, na tom nájmu, což jde vzít, brát v podstatě forma fondu oprav, ale je to nájem, tak se vybralo 6 milionů korun. Zase je to protože my jsme to počítali, zpoměrovali, tam jsou jednopokojové byty, dvojpokojové a třípokojové,
ty nájmy se měnily v průběhu těch 20 let. A každý ten byt má ten nájem jiný. Jo? Jedno pokoják má jiný, prostě tři pokoják má jiný. Ale v průměru to vychází, že se tam 6 milionů vybralo. Jo? A jak říkám, co se týká do nějakého zlepšení komfortu, tak to se tam neinvestovalo vůbec nic. Ještě bych teda podotkl, že v době, kdy se ty byty prodávaly, tak třeba ten dvojpokojový byt vycházel na 980 tisíc. V té době se prodávaly byty v Jabunce za zhruba 500 000. To je tak jako pro orientaci. Jo, ale zastupitelstvo by se měla jako nějakým způsobem rozhodnout, jestli do toho teda investovat budeme a vrátíme ten, nebo převedeme ten dům do soukromého vlastnictví v nějaké formě, aby nespadl, a nebo se na to zastupitelstvo vykašle a samozřejmě na to správu má, protože je to obecní dům, a převedeme to ve formě, tak je to je. No, já to samozřejmě nemůžu mluvit za ty nájemníky, ale myslím si, že se budou z obcí ty nájemci logicky soudit. Ty sám si říkáš, že to nepodepíšeš. Tak to obsal, když to nějaký teče do bytu. A ty na to upozorňuješ dlouhodobě. V té smlouvě jasně řečeno, že po dobu těch 20 let je vlastně my nejsme vlastníci, takže obec bude vlastně všechny ty velké opravy dělat, což tam žádné faktice není opravy nebože. Takže dům bude předán ve zvládném stavu, což je vlastně. Jo, tam asi nikdo nechce, aby se řešili opravdu prostě vypínače, které jsou interiérové, jsou použity v exteriérech. A je tam strašně moc těch věcí, co by vypsal, jo. To jsou jakoby fakt detaily, jo? Ale prostě praskající dům, když vám to opravdu pavlač trhá ty zdivo, tak to problém prostě je. Zateplení to vyřeší, je tam vyřešená ta zelená úspora a vyřešilo by to zajištění té konstrukce té pavlače, ale na to bohužel žádné dotace nejsou, protože tam je opravdu to je prostě stavební chyba. Jo? Tam prostě chybou jako dotací na opravu vlastně konstrukční chyby, kdy nebyla chyba v projektu, ale byla chyba vlastně na straně realizační firmy. No, tak se mění, ale... Já vím, tak my samozřejmě teďka zpětně jako nejsme schopni zjistit, kdo konkrétně za to může udělat. My si myslím, že i firma, která to realizovala a tu realizaci dotáhla dokonce už v dnešní době ani neexistuje. No, takže oni se bavili s tím bývalým majitelem. Ta rýza v tom je jako takový. Někdo mi říkal, že nefunguje, že město pracuje technickým způsobem. Se nejvíc s tím, že tam bude navýšení té ceny, tak se rozešli. To tady tímhle způsobem, že to napoje na to, a to se říkalo, že ty pavlači, že to bude dělat věc. No jak jsme na tom rozpočtu? Máme na to peníze? 6 milionů je tam někde? Ne, 6 milionů, jak mělo to asi nestálo tady ta oprava, jako jo. A myslím si, že by to bylo levnější, ale samozřejmě musel by to někdo začít. Jo, to tady do toho hrábneš, jak to dělá, to se bude na to stačit. To se nemyslím. To je střechu, takže na tisíc další věci. Ale ne, to s tou střechou to už je spočítané. Tam už je hotový jakoby rozpočet na tu zelenou úsporu a tam už je hotový projekt. A to oddělí ty terasy od toho baráku a baví to nějaký. A tady jsou to fasáda, střecha dohromady? Fasáda, střecha dohromady. Jo. No, 1,8 milionu plus 1,8 milionu. Pro nás 1,8 milionu. Pro obec 1,8 milionu. A plus ta sanace té pavlače, což je v podstatě jakoby taky důležitá věc, bez toho nemůžeš začít dělat tu fasádu, tak tam nastává problém v tom, že prostě to nezaplatí nikdo. A samozřejmě ta částka může být, tím Minařík ji odhadoval na 1 milion korun. Ale třeba zrovna druhý statik, třeba ten říkal, že jenom prostě bez mikrologického průzkumu to nejsi schopný ani říct, protože ty piloty musí být z jedné strany, vlastně říkal, že by tam měla být vlastně nějaká sonda, na čem to vůbec leží, a kdyby se to potom vyplňovalo betonem, tak on říkal, že taky prostě ta částka, to je teďka imaginární sonda. Ale to pomocí ukotvení na tom vrchu, které už je vlastně vymyšlené, aby ta pavlač vlastně mohla chodit doleva doprava a zároveň se neodklonila od toho baráku, tak to by tak drahé nebylo. Tam nejdražší bude prostě to sanace, ta pavlač jakoby nepraská takto, nebo se nenaklání celá jakoby do strany. Střecha to ani myslím, přímo on to má napsané v té zprávě, kterou tady někde mám,
tak střecha říkala, že fungovala tak 12 let, jo, takže 8 roků teďka do ní aktuálně asi teče. Tam je ale takové mezipodloží, které je vyplněné vatou, je tuším, a tam vlastně do té vaty pravděpodobně jakoby zatéká. To je zpravovala možnost perec jako toho pásu, co tam je, kde se leží, jako dává na výrobce, takže který potom z pásu. Ukáž, tam dělá ten problém v tom, že tam se všichni dělá ty detaily. Jo, že to je všechny trubky, větrací a všechno, co tam prochází, tak žádné vytažení izolace na to, je to tam jenom na sraz. Takže to se leží na to. Ale tam není nic vytažené, víš, na to. Já jsem chtěl akorát, jako jestli to neřešíte trošku, jako, že samozřejmě to asi bude spíš tak, jak říká tady Tomáš, jo, že to bude 20 milionů, a, no, možná 10, možná 20, ale že byste měli se první postarat o svého bezpečnosti těch lidí, co tam bydlí, to znamená, první by se fakt měl, nevím, jestli to podepsal, jestli to bylo jenom jako jestli přešel a řekl, tak tady byste měli to. To je normální zpráva. Jakoby, to je zpráva, to není posudek. To není posudek. Tak, takže jestli byste neměl fakt udělat napřed znalecký posudek, a který by řekl jasně, co tam bude fakt všechno čekat, jo, protože to, co říkáš třeba, že to může obec prodat tak nebo tak, tak jako, já nevím, kdyby tam něco se stalo, nechci říkat ze zdravím, nebo něco s tím barákem, tak samozřejmě ta obec nese následky, že? A z toho by se nemohla vymotat třeba 10 let, jako, jo, tak radši teda dát na stůl, dobře, bude to stát třeba 20 milionů nebo kolik, a pojďme se pobavit, kde se na to vezne, jo. Ale udělat tam opravu za 2 miliony, která třeba nic nebude řešit, ať se po to podepíše ten statik, ať řekne statik prostě, aby se to zachránilo, musí se udělat třeba ten geologický průzkum nebo ty sondy, protože já si pamatuju, že tam byl tam byla močůvka, že? Tam byl kravín, tam vyváželi prostě lidský močůvku. Podloží je nezjistitelné, protože se k tomu nenašla žádná dokumentace. Tak budova je ještě z Reicha, od Reicha, že? To bylo ještě před první republikou, jako to bylo ještě za Rakousko-Uherska postavené, si myslím. Důležité je teda asi hlasovat o tom, konkrétně třeba tady u té budovy, nebo jestli budeme brát teďka jako seznámení, že s tím, že víte, co jsou za problémy, protože samozřejmě problém číslo 2 je, jako jo. 210, kde tam byl, tak asi ví, o čem je řeč. Tam si myslím, že hrozí to, o čem teďka vlastně Zdeněk Matoušek mluvil, mnohem akutnějíc, kdy nynější nájemníci nevymyslí. Já jsem tam byl teďka teda poprvé, tak vykuchali i rozvaděč elektrický, takže tam tečí opravdu drátu ze zdí, rozpadá se komín a je to absolutně katastrofálním stavu. Jo, prostě, a to už jsem slyšel, že je to teda hodně pospravované. Takže taky by bylo potřeba znát řešení, protože tam se opravdu jako fakt něco může stát. Komín je normálně z druhé strany rozpůjený na střeše. A prostě ta elektrika nefunkční, kdy opravdu jako čekat, než to prostě tam na někoho něco spadne, nebo si to vyhoří, tak to taky asi není úplně optimální. Ty nájmy jsou to úplně minimální, teďka tady na té 200 tisíce. Když jsem se o tom hodně zjistil, kdo tam je? Sedm lidí, zbyla? No problém totiž je, že oni teďka platí jako mizivý nájem, ale oni budou platit poměrně hodně peněz za energie. Teď vlastně je ta energie skočí od první roku. Neplatí od Ne, to platí oni. To platí, ale samozřejmě ten problém tam... Oni to se ani nezaplatí, ale... Zatím to platí, ale jenom skočí prostě ten pětinásobek. Právě. Tak my zatím od čáštích vekních dostáváme vlastně ze sociální část. Jo, tak je otázka taky se jako rozmyslet. Do budoucna, jestli tady ten dům budeme dál jako nějakým způsobem sanovat, ať jakože stojí a nerozpadne se, a nebo jestli s ním uděláme prostě něco, nějaké radikální řešení a budeme muset. Musí na to dotace dneska. Dotace na sociální bydlení jsou takové, jakože když jsem mi teďka četl, tak to jako úplně asi nechceš, protože tam ty podmínky jsou jako docela drsné. Ne, to byla jako dotace na sociální bydlení, kterou jsme vlastně teďka i dostali. Krajina, zajímavá, tady byla ta paní
když si do toho už na to budu peníze, může zastupitelstvo to zamítnout. No tam jde spíš totiž o to, já se nedivím, že to totiž zamítlo zastupitelstvo, protože tam samozřejmě jde o to, že pokud se na to dostane dotace na sociální bydlení, tak tam musí tady tyto lidi dál bydlet. Takže vlastně my spravíme úplně jednu a jako když vám může tam teďka vykuchaný rozvaděč, jo, to by tam opravdu muselo být správce, který tam bude dennodenně, jo, dávat na to pozor a je to takové jako dvojsečné. Nehledě na to, že oni to nebyli schopni zaplatit, protože tam bylo navržené nějaké plynové topení a oni prostě to nebyli schopni uhradit ty energie. Další věc je tady podobu toho právě tím single bytovat. To jsme teď řešili, co s nimi máme, kde je dáme. Návrh byl marindotky čističce. Ale jako to je prostě reálné, jako to by to jako nějak bude muset řešit. To je tam je věc vidět a musíš si priority, který vám půjde, ty noty rozdáváš. Jasné, proto vám to jako ukazuju jako víceméně všechno. To je úplně špatně, to je to z toho víc. Jo, to jsme se bavili s Radkem, že v podstatě jo, akorát si budeme muset pořešit jakoby ty lidi, co tam jsou. Radek říkal, že by jim prostě dali na ubytovnu a dočasně. Já nevím, jak to funguje, no, tak pokud je ten barák v havarijním stavu, tak ti lidi by tam vůbec neměli bývat. V momentě, kdy se tam někomu něco stane, nebo vyhoří, zabije se tam někdo, nebo a přijde tam někdo, bude takový průser, jako že by půjde vzpět. Je to tak, jo? Je to tak? Takže teď co, že? Jak to tam vypadá u toho doktora? Tam? U toho doktora blbě. Tam je teďka, tam bylo taky se žádalo o dotaci, to mám tam jakoby v dalším bodu. Já jsem tam dal jakoby všechno, jo? Já to neříkám, jakoby, že všechno se začne lepno dělat. Jo. Ale tam se vlastně tím uvažovalo i tady vlastně, jak jsou nějaké ještě byty nad obecním úřadem, že by se to jako trošku zprovovalo, ale zase je otázka, jestli vyřizovat na to dotaci na sociální bydlení, protože tam opravdu a jiné dotace na normální bydlení teďka momentálně nebyly. Otázka, jestli to schudnější, tak jako spíš jako rychle opravit toho doktora a lidi tam přesouvat toto potom zlikvidovat. No, jako ten názor, nevíme, jak to tam vypadá, že nikdo zvukuje. No, jak by to bylo, ale tam se pohovali. Ale to není posun, tak to není pro nic. Co, vedno ten no, jako tam ten čo už dobrá, ten čo myslím. No, to je první barák, tam byly pálované tři byty, ne? Já jsem se díval jakoby do toho projektu nějaký z toho stavce. Ne, tam je to malé. Na to baře, tam tam šlo, ne? Nebo jako, že nebylo jeho propět. Rozumím, oni tady stejně mají. Každý jeden jednu místo, a jinak to jako řeší to ten Elim vlastně. On tady to řeší, akorát tam je problém, že to prostě nesmíš pít. Protože v momentě, kdy nadýcháš, tak okamžitě jdeš v balu. Na ulici. Proto nikdy nevědí. Říkám, to je seznámení, pojďme dál, ale to trošku jako projedem. 207, vlastně hasičárna, zpevněné plochy před hasičskou zbrojnicí, tam jsme se dívali a bavili s Radkem, že by bylo úplně nejlepší, kdyby se tam udělalo ten beton, já nevím, jak se tomu říká. Je to prostě zaleštěný. Ale těch kartáček na to dělám. Že vy tam máte těžké auta a ten asfalt by tam nevydržel. Tam jo. To válí, jako když se tam začne dotočit, víš, jak hrneš ten asfalt, že za chvíli by to bylo. Však sám víš, jak to funguje, když vyjede Tatra plná vody a zatočíš kola na místě, tak tam máš prostě ona odjede a 20 cm tak udělá. Tak je to tak řešení, že beton je rozčárně, taky to nemůže být, protože stejně se navláčí, že se zvenku ten štěrk. Tam je akorát to, že tam by mělo být teď během příštího roku, to by měla být čárna napojená ještě na jeden hydrat.
Tam už se, tam ale se to nějak řeší, to nějaké stavební práce už se tam teďka podepisovali. Díváš to má nějakou kompetenci, že tam bude ještě jeden přívod vody. Takže a ten bude doprostřed těch vrát vlastně, kde je dneska port, takže tam bude. Tam se bude ještě kopat, takže jo. Tam by se muselo dát stejně nějakého všechno. Ale pozdraví to parkoviště, než to tam bude. Jo tak, jo. Ale že je to lepší řešení ten beton než asfalt a ta cena je jakoby podobná, protože ten asfalt v letě, jo, prostě když na to vyjede prostě 40 kW a tak a vytočí kola, tak by to tam nevypadalo za dva roky, tak nějakou trochu. Dobré, pojďme dál. Vyletiště, oprava střechy, pergoly na třešení parketu. Tak jenom abyste věděli, že je potřeba spravit střechu na těch pergolách, co tam jsou, ty nejstarší, vlastně jedna, co jí řidič vlastně bořil, tak ta je v pohodě samozřejmě, ale ty druhé, tak tam ten voňák to už taky tam teče, než to znije. Jo, takže taky by se to mělo udělat. Ale místo byste to šutru, co tam je na zemi, to dáš bavu si tam sehla. To se s chlapama udělá. Jo, tady 271, 365 je obecní úřad a ta DPSka. Na té DPSce jsou spíš jakoby drobné věci vymalovat, pak myslím, že někde dvě paní vyměna dveří. Obecní úřad tady spíš zamýšleno tady s těma bytama právě nahoře, co s tím. Ale říkám, teďka to asi není úplně jako priorita a vlastně ta 271, to je to, co jsme se bavili v té Polonce. Jo? Že taky jsme uvažovali, jestli tam třeba neudělat aspoň dva byty jakoby s chlapama plus ty další odborné práce, dá se říct zednické, tak že by se prostě udělala firma. To chce domluvit tady. To tady zjistil prostě firmy a tak to ne, dokud že volá nějaké si dále firmy na to, že tak se nějak takhle, když pořešit, jako že by část nějak se udělala tak, když pořešit něco obět, že protože stejně na to dotace žádná nebude a bude to nejlevnější řešení. No, třeba počítat zbudu energie, že bude to dále říkat dva roky, zase ne, na rozpoko. Ne, že to se bavíš teďka o jako možná i o nějakém tom dalším plánu na více let, který se taky musí potom jako vyvěsit, jo, takže... To máš všechno na příští rok, ne? Ne, to říkám prostě stav budov. No jasně, protože my tady to budeme vyvěšovat, jo, něco, co uděláme příští rok, a my k tomu musíme se mnou najít i to nějak vyčistit. To jsou takové věci, které jsou vlastně teď takovým stavu nejhorší, že? Člověk nemůže dělat nic nového, když má tady takové špeky. Prostě se to musí nechat. Pojďme dál, ať můžeme ještě schválit. Takže tady toto bereme asi na vědomí, no, ten stav těch budov. A schválení povodňové komise obce. Takže předseda vlastně vždycky býval starosta, zástupce předsedy, místostarosta Radek Juřínek, členové František Měnačík, Denisa Čišmářová, Petr Lukáš, Zdenek Brodina, Lukáš Hajný, Jana Václavíková, Pavel Michl, Petr Kochvaser a Tomáš Karolík. Hlídková služba je v podstatě vždycky složená z jednoho hasiče a člověka, který bydlí vlastně poblíž. Hlídkový potok Denisa Čišmářová, Jan Dírek, Marek, dráhový potok... Je tam, Hlídkový je v Kolonce, ne? No, Proč nemám kolice? Tak jsem to dával, že si Marana nechtěl jsem tam dávat Petra Kuchmastera. Já jsem dával už před. Aha. Ten mám já, to budu vidět spokojně. Dráhový tam bezprostředně u toho bydlí vlastně Petr Lukáš s Radkem Rlinou, bezejmenný Lukáš Hejný, Miroslav Zavřel, Dubčovi Lípový, Pavel Michl, Roman Kejl, Hlásná služba, Franta Minarčík a Otarot. Jo, tak jestli můžeme hlasovat, kdo je pro schválení povodňové komise v této podobě? Takže schválení krizové komise obce Jablunka zase na rok 2022-2026. Zase předseda starosta, zástupce předsedy, místo starosta a členové. Zase by to mělo být složené z nějakých odborných lidí, ideální by tam bylo, kdyby jsme tady měli doktora, třeba nějakého klasické medicíny. A navolal jsem tam teda Janu Václavíkovou, Frantu Minarčíka zásiče, Denisu Čižmářovou, Michalu Vajdovou, protože vlastně Sokolovna, jako shromažiště lidí, Pavel Michl, Zdenek Mrlina, Tomáš Karolík a Radek Mrlina zásiče. No, takže pokud jste pro, schválíme krizovou komisi obce Jablunka na ty roky 22 až 26, kdo je pro?
proti, zdržel se. Tak, teďka už návrh veřejného osvětlení. Zjednodušeně řečeno, bylo by vhodné, aby jsme schválili v prosincovém zastupitelstvu řešení veřejného osvětlení. Vlastně vpravo vidíte spotřebu v kilowatech jednotlivých okruhů, které tady v Jahunce máme. Samozřejmě výměna, je na to i dotace, výměna by se stávala vlastně s výměnou za ledky, načež některé světla, které bychom vytipovali, který nám tady osvětlení upravuje, bychom vyměnili za ledky se solárním nabíjením, které svítí ale zhruba 90% dní v roce a opravdu může někdy přijít počasí, kdy to světlo svítit nebude. Ale myslím si, že někde prostě na pasekách, prostě pokud bude inverze, tak to nebude tak znatelné, jako kdybychom to měnili tady. Tam potom ty náklady na ten provoz jako nejsou. Jako každá druhá třeba, víš, takhle, aby se to doplňovalo? Není to možné právě, protože my nevytipujeme prostě v centru obce. Okay. Jo, nemůžeš udělat, že ti světlo třeba jeden den nebude svítit vůbec, nebo i dva dny. Protože, jak říkám, pokud je inverze, ta baterka se nedobije a je to prostě technika a to světlo svítit nebude. Jo? Ta úspora je tam potom velká, vlastně dostali jste tam i nějaký předběžný propočet toho, jak vlastně by to vypadalo, ale jenom tady zajímavost, jak říkám, v roce 2002, teďka do konce roku platíme 1024 korun za MWh, 5312 korun za MWh, je to prostě brutální nárůst. Podle prospektizace světel 2016 by se to jednalo o 216 svítidel, ale samozřejmě už lidi volají, že by chtěli rozšířit vlastně tady tu soustavu o další světla, ať už je to tam v oblasti, jak Radek tam postavil 4 baráky, nebo je to celá ta, jak vlastně měli ty pozemky vlastně v Cigánově, plus další oblast, která se bude teďka zažádali tam o stavební povolení, až vlastně jak je JZD. Jo. Kolik by ta spotřeba, nebo kolik by nás to stálo při těch nových cenách, kdyby byla stávající spotřeba? Tady toto vlastně, to co vidíš, vlastně jak vám to přišlo, tak je to tam nějakým způsobem spočítané, je to ale úplně absolutně hrubý nástřel, jo, řeknu. Když jsme to počítali tady během asi 30 minut prostě v excelovské tabulce, jo, musel by to spočítat někdo přesně, ale obec by to vlastně stálo 660 tisíc korun. Jo, tady ta změna kompletně osvětlení. Ne, já teď nemyslím změnu, kdyby se jako ta spotřeba zůstala stejná, a změnili by se ty ceny tak, jak se předpokládá, kolik by nás to vyšlo? Jenom ať máme... Aha, tak teď ti to nespočítám, ale jak vidíš ty čísla vpravo... A minulý rok se platilo kolik za to? Ta návratnost investice tam byla v podstatě něco okolo 2 let, myslím, že necelé. Je 286 tisíc. Jo, to bylo sečtené vlastně, kolik se platí, ale teď. Jako, jo. Jo, ty náklady na veřejné osvětlení budou velké. Jo. Načež určitě jste si všimli, že některé obce okolí už zasínají světla. Já si pamatuju teda, nevím jak vy, ale když se tady ve Jahunce zasínalo, tak to byl docela problém. Jo, že se stoupla jakoby ty krádeže, vykradené auta a to už je jako další dobu. Takže to zasínání je takový... Došlo už k omezení třeba na hřbitově, že se svítí na méně procent a už od dřívější hodiny, ne až prostě od 8 od večera, ale třeba teďka jak je tma, takže už to bude nastavené třeba od těch 6, jo, že se tam bude svítit méně. A jak říkám, v těch okrajových částech by to hodně řešili ty solární lampy, jo, do kterých vlastně už potom neinvestuje člověk vůbec nic, ale to nemůžeme se bavit tady od centru. Megawatt hodinu bude celá částka z distribuci nebo jenom solová? Tak můžeme zrovna odhlasovat, že pověřujeme starostu, aby řešil tady toto veřejné osvětlení a s tím, že by vás potom na dalším zastupitelstvu už jenom seznámil s tím, jak to vypadá, v jaké je to fázi. Protože to samé vlastně by se mělo řešit i s tou fotovoltaikou, protože my jsme tu energii měli nějakým způsobem nejdřív vyrobit a potom řešit jakoby to její spotřebovávání. Ale jako ta úspora i celkově potom v těch obecních budovách, jak jsem říkal třeba ve škole, ta výměna těch svítidel a podobně, tak já si myslím, že se podaří ušetřit jakoby celkem dost peněz, jo? Pokud se tomu budeme nějak intenzivně věnovat a měřit to. Jo? Tak můžeme dát, že zastupitelstvo pověřuje starostům řešení veřejného osvětlení.
No tak kdo je pro? Proti, zdržel se? A dál to už jsou takové spíš jako věci, které teďka už nehoří úplně, ale hoří, celkem hoří. Obecní auto, nezalé, zhnilé, ale teďka se bavíme i o autech, protože samozřejmě problém je v tom, že chlapi, kteří využívají teďka tu Mitsubishi, bývalou hasičskou, tak říkali, že ta je úplně zhnilá, prostě v dezolátním stavu, teď momentálně nakloněna na stranu, skoro jsem jim zkrat, že teď v tom jakoby nejezdí, ale zase je to jediné užitné auto na té obci. A stáří, poptávky obecní, je 20 roků. Nechal jsem tam vyčistit, vlastně, kolik by stála kompletní oprava, protože ten předek je celý zmíněný, to auto bylo bourané, už nebylo vůbec nové. A v podstatě tady to vidíte, kolik teďka by byla třeba nejvýhodnější oprava, ať to auto na rok jezdí. Jo? Přičemž třeba Radek, když jsme se bavili, tak za oktávku dal teďka za stejnou 30 tisíc. Která je velký stavu. Jo? Takže jsme se spíš bavili o tom, že pro ty chlapy, když to auto rozsluhuje, tak jsem se díval, že třeba Yetina 4x4 nebo auto podobné, jo? To je úplně jedno, 3 roky stará, 349 tisíc s možností odpočtu DPH. Ekonom, jestli obecně můžete na to počítávat DPH? Nemůže. Nemůže, aha, tak to nás nezajímá. Ale 349 tisíc korun, 3 roky stará Škoda Yeti, případně jak má Radek, já nevím, co to máš tedy, to užitkové auto prostě. Takže ta Yetina pro ty chlapy na ní jste malé. Jste malé? Řešilo se tady ještě, že by potřebovali s tím potřebovali nějakou dodávku, proč nekoupit dodávku pro obec, kterou by využívalo i třeba ten podvalný svátek. Jo, 9 místnou, když jsou vozit dětská nebo mají vozit dětská. Dodávka na jezdění okolo komína bude neekonomická, jo. Tady my potřebujeme jezdit, já nevím, prostě po těch úřadech, nevím, teďka jen dlouho se... Pan Vesa o autě na obec, tak. A pan Vesa o autě pro chlapy. Jako já myslím pro chlapy, jako je tam... Jo, v momentě, kdy to bude dodávka... Já vím, ale pro ty ženy tam třeba potřebujou nastavit co nějaký nebo něco jednou někde je a kde ti to budou do té dodávky tam spadit, tam bude jaké sedat, to bude jako dle vypadat. To je prostě to je... Tam se vozí, prostě to je užitková auto, že? To je jak, jak na firmě, nebo prostě to jsou... To je... Jako, plán byl poslat jim tu oktávku, kterou teďka je na obci je, aby využívali to, znači ještě jako jsme se domluvili, že to je jako nesmysl, protože to je sedán, jo, a do toho prostě nic jako, ideálně by bylo prostě nějaká ta kedina, nebo já jsem říkal něco jak Jura Hoževka, že rozváží ty obědy, že tam máš prostě místo pro dva a vzadu máš prostě skříň, do které jako naložíš věci, to by bylo jako úplně super. A na obec by se koupilo auto, které by se potom zase mohlo poslat jakoby dál, jako jim, jakože myslet na to trošku dopředu, a nekoupit si, já nevím, krátkou Fabiu. Jo, tak to jenom říkám, to je v diskuzi, ale zítra na to sedneme s Radkem a to, budeme tam to zařazovat podle toho, jaký vlastně bude ten rozpočet, tak s tím autem asi počítat budeme, protože říkám, teďka, jak oni v tom jezdí, tak jak to Urbánek teďka couval, tak jsem chtěl říct, jestli není lepší, aby šel pěšky. Jo, toto je ještě k tomu autu. Jediná dotace, která na auto je, teďka jsou na elektromobily. 300 tisíc korun je tam maximálně a to je v podstatě si myslím teďka asi mimo. Mít tady elektroauto, to je řešené nabíjení a podobně. Plánovat plánu rekultivace obecního sadu s tím, že by se v sadu dala dělat ještě další odstavná plocha, která by byla sakovací a byla by to vlastně odstavné stání, jak se jede vlastně ke škole z té horní strany. Tak vlastně podélné stání pro, říkali, asi 8 aut, že? To se tam domlouvali ve spolupráci se školou. A dole vlastně, jak je to parkoviště pod těma schodama, takže by se tam taky udělalo prostě sakovací parkoviště, prostě nějaké zatravňováky a trošku se ten sad celkově jako zkulturnil. Nákup nového softwaru, to jsem tam zařadil jenom tak, protože zase úplně, i když to vypadá teď jako ty částky malé, tak ono, toto je totiž jenom za jedno pracovní místo. Jo? Pokud tam vlastně už bude pracovat Silva, jako matrikářka, Dana a Petr, už jsou to 3 pracovní místa, takže ty částky jsou vlastně 3 na násobek. Dále rozšíření a oprava sběrného dvora, tam už něco začali dělat, ale tam bychom si k tomu chtěli taky sednout. Teďka jsou na to dotace poměrně velké, pořád na mě někdo nabízí.
ale problém je v tom rozšíření, že pokud bychom jenom rozšířovali ten sběrný dvůr o 100% třeba, tak máme jako docela velký problém s tím, jakože kam jako až jít s tím sběrem toho odpadu. Teď jsem tam udělal celkem velký pořádek, nevím, jestli jste to tam viděli, jenom, že rád, jestli k tomu sběrnému dvůru něco chceš. To sociální bydlník se mohlo jako s těma dotacema pro opravdu jako nízko příjmové, ale jako normálně. Teďka jak bylo třeba to sociální bydlení na podporu té Ukrajiny, na která se vyřídila dotace vlastně v tom bývalém školníkově baráku, tak ty podmínky jsou poměrně přísné, že ty tam musíš ubytovávat zaprvé pouze vlastně uprchlíky z Ukrajiny, kteří mají ale 6 měsíců na statut té ochrany a po 6 měsících ti tady Zlínský kraj může posílat další lidi jako jakékoliv. No, ty si nemůžeš vybírat. A pokud nemáš Ukrajince, to znamená skončí válka, tak po dobu udržitelnosti jedeš přesně tady tím postelem. Jo, a výstavba rekonstrukce chodníků a cyklostezek, úpravy do bezpečných úseků, teďka taky probíhají dotace na tady ty věci. To jenom tak, abyste věděli, jakože připravit cyklostezku, to je zase ten spíš ten dlouhodobější horizont. Neříkám tady, že v březnu se začíná stavit cyklostezka. Dál tady spíš takových neinvestičních věcí, tak vyhláška o stanovení koeficientu pro výpočet daní z nemovitých věcí, tak toho se budeme zabývat asi až v lednu. Buď si vlastně ten koeficient nějaký stanovíme, máme ho teď strašně nízký, dostali jsme napomenutí vlastně takové spíš telefonické od finančního úřadu nebo respektive od dozorujícího orgánu. A tu vyhlášku by bylo nejlepší, aby jsme se tím museli zabývat, tak zrušit, aby se tady toto řídilo zákonem. To je jen tak na okraj. Veřejnoprávní smlouva mezi městem Vsetín a obcí Jablunka o výkonu úkolu městské policie. Tak zase oslovil se městskou policii na Vsetíně, která vlastně bude chtít, aby jsme schválili smlouvu mezi vlastně obcí a městskou policií. Zároveň to musí schválit Rada Vsetína a zároveň to musí schválit Zlínský kraj. Je to o tom, že v momentě, mají s tím problém úplně všechny obce, nejenom Jablunka, ale v momentě, kdy je na území na katastru obce prostě volně pohybující se pes, tak to samozřejmě neřeší nikdo jiný, ale řeší to ta obec. No, to znamená, potažmo, teďka to řeším já, měla by to řešit ta městská policie, která vlastně funguje non-stop. Jo. Samozřejmě v návaznosti na to si můžeme zase zřídit smlouvu s útulkem na Vsetíně, který by tady ty psi bral. Stojí to všechno peníze, ne úplně malé, to znamená, lidi by si měli především dávat pozor na své psy, ale nemusí to být vždy jablonecký pes, jo, samozřejmě. Teď momentálně je to udělané tak, že když se ten pes odchytne, tak se doveze do sběrného dvora, kde je vlastně už koupený kotec a teď je do něho udělané zateplená bouda a on je udělaný, aby tam prostě nefungoval sníh a tak je to prostě obytelek samé. Jo, ale prostě není to komplexně nějak vyřešené. Zároveň bychom měli prostě o těch volně pobíhajících psích taky prostě mít jako něco, jak to budeme řešit, kdo to bude řešit, kdy to bude řešit, takže prostě taky udělat nějakou vyhlášku, ať lidi ví, jak postupovat, když prostě tady 3 dny běhá pes, jo, prostě po nemoci. Policie to řeší jenom pro zajímavost, pouze v případě, že ten pes ohrožuje lidi. No, když to máš tam prověřit s tím městem, nezkoušel třeba ten radar tady dát, jak to má Zašová, anebo to má polička s Valmezem, takže město jim vykonává správu. Tak a oni jim potom za to dávají peníze. Vlastně peníze. To jsi nezkoušel? Jo, zatím ještě ne, ale už tady od hodně občanů by ten názor byl, že radar by nepřinesl úplně málo peněz, a vlastně řešilo by to jako město se tím. Jo? Ale zase je to prostě všechno jakoby o smlouvách a o tom, další ještě, co budeme dělat, pravidla tam tady pozemků, co nám bylo doporučené těma právníkama, jak jsme teďka byli vlastně s tím Radkem. Poměrně zásadní dokument, není to žádná vyhláška, jsou to prostě pouze pravidla, jak se bude postupovat v případě prodeje pozemků. Jo? Kdo bude platit ten odhad, kdo bude platit zaměření, ať ti lidi, co chcou kupovat pozemek, ví přesně, co je čeká. Jo? Tady žádné takové pravidla nemáme, měli by být všeobecně ve známost na webových stránkách. Myslím si, že to bude jakoby krok dopředu, že nebudeme muset tady už potom hlasovat o cenách a to by se mohlo týkat vlastně i toho pronájmu, nejen dlouho, jo? A že prostě každém
bude to prostě sjednocené a všichni, kdo to budou mít zájem, budou vědět, na čem jsou. Takže zadá se nějak ocenění, za kolik se tady bude prodávat? No. Prodává se vždycky tady v okolních obcích, co jsem se ptal, za odhadní cenu. No, ale za odhadní cenu, a nebo si zastupitelstvo schvaluje prostě cenu v místě a časem obvyklou. Jo? To znamená, že si to schválíš třeba tu vyhlášku a každý rok to obnovuješ. Jo? Ale odhad je nejjednodušší. Problém spíš nastává v tom, když by zastupitelstvo, jinými slovy, já nevím, Radek chce koupit pozemek, požádá zastupitelstvo o to, že chce koupit pozemek, zastupitelstvo mu řekne, ať si to nechá zaměřit, aby jsme viděli, kolik je to metrů a za kolik mu to prodáme, on to nechá zaměřit a do toho se přihlásí další dva lidi, kteří ho přeplatí. Tak kdo mu teďka jako dá ty peníze za to zaměření? Je to pro něho riziko, není to riziko, domluvíme se s tím, že zaplatí to nejdřív obec a potom to bude chtít potom kupující. No jo, ale kdo to teda zaplatí jako v té prvotní instanci? Protože ten, takže to první zaplatí třeba obec, jo? Dobře, a co když to zaplatí obec a ten člověk řekne, aha, drahé, nechci. Jo? Takže to všechno se musí jako právně vyřešit. No, a ten pronájem pozemku, tak já si myslím, že... A smlouvám budoucí, přihlásí se další tři lidi. Jo? No, takže to je... Je to takový právní jako spíš taková diskuze. Ale nenese vůbec riziko, i když se přihlásí. No, ale to, že by to se potom bylo uhradit těm, kteří to přeplatí. Já si myslím, že to není jednoduché, bruslí v tom teda všichni, jo? Jako tady, tady v okolí, ale dělají taky ty smlouvy o smlouvách budoucí a podobně. Ale zase je to nastavené co nejjednodušším způsobem, ale přehledně. Jo? No a ten pronájem, to je za tu korunu, tak to je dobré, tak vůbec se o to nemusí starat, tak zaplať pánu za to. Jo, pronájem jakože zahrádek, jasně, ale tady může třeba přijít někdo, že chce pronajmout prostě plochu manipulační, obrovskou, tak tam by měly být už stanovené potom jiné pravidla. Ale u zahrádek, když jsme se bavili, vždycky se zahrádky pronajímají za symbolickou cenu, bylo to tady tak objevčila. Jsme rádi, že ti lidi se o to vůbec starají a že tam na tom někdo jako hospodaří, udělá si tam nějakou lavičku, ložiště, tak prostě proč ne? Určitě po ní nebudeme chtít odhád, jo, a prostě nějaké šílené věci. Jenom teda, když došlo znovu na pozemky, tak tady jenom přečtu, jak tady měla obec vypracované informace o cenách pozemku, které jí dostavil úřední odhádce. Takže když jsme se bavili o komunikaci, tak se počítala cena pozemku 120 korun a komunikace navíc k tomu 2826 korun. Ano, jenom vy jste byli v obraze, takže nebyl to překlep, nebylo to přeřeknutí, takhle se počítá cena i komunikace. Já ještě doplním, na příštím zastupitelstvu budeme hlasovat o stočném a o poplatku za odpady, tak jenom se taky připravte, že vlastně tady toto není úplně pozitivní, ale cenu stočného a poplatek za odpady už měli každým rokem zvedat, neříkám prostě, že budeme zvedat o 100 koruny, jo, prostě odpady, ale prostě aspoň mírně, ať tam pak nejsou skoky. Protože už teďka víme z technických služeb, které nám sváží odpady, jaký ten nárůst procentuální bude. Teď nám říkali vlastně, že bude minimálně o 10%, plus ještě možná k tomu připočtovou jakoby nárůst po inflaci, jo, a to samé to stočné, tak ať nečekáme na to, že za 3 roky budeme tady hlasovat o tom, že musíme vrátit svoz odpadu o 150 korun. Jo, myslím si, že když ho zdražíme prostě procentuálně, máme teďka, já nevím, prostě o 10%, nebo prostě 10% je možná i moc, jo, ale prostě postupně, ať se nestává to, že prostě tam budou velké skoky. Co jsi se chtěl zeptat, Petře? Já jsem se díval, možná jsem se díval špatně na obecní stránky, jak tam jsou telefonní čísla, tak na starostu a místo starostu tam není žádný telefon, tam je jenom sekretariat. Jo. Je to tak? Je. A proč to tak je? Je to tak, protože v podstatě starosta a místo starosta nemají starostovskou a místo starostovskou pohotovost a ono to tak fungovalo, že tam ty čísla byly uvařeněné. Když se podívejte na stránky třeba starosta musí být. Je to všude. Je to všude, starosta musí mít číslo. Prostě dokoliv přijde do obce, bude cizí, potřebuje si zavolat, tak se spojí se starostou. Ale že starostou se spojíš přes prvnou linku nebo mail? No, nespojíš, když není v práci. A když je nějaký problém, tak... Ano, a problémů je vždycky spousta. Starosta dělá vlastně 24 hodin denně. Ale však bývá všude číslo, jakoby tam, kde se řeší problémy, tak tam číslo na obecních stránkách, možná jsem se díval špatně, není číslo. Ne, není to tam.
Ani starosta, ani místo starosta. Dobře, tak já s tím problém nemám, nicméně nevím, jak mám dát číslo po jedné noci, jo, což se jako stává. Jo, prostě, že ti volají lidi, ty to zvedneš. A ty to zvedneš a volají ti, že máš jít řešit tam nějakého opilého chlapa v DPSC. No, ale to je... No, ale jsi starosta. To je normální, ale... Jakože ho mám mít být večer? Ano. Ne, já jsem se zeptal, já jsem se staral, ale zeptal jsem se jenom, proč nezavolají jako lidi nové policii. Jako, no? Starosta v jednu hodinu šel chytat koně do kolouky. Já jsem byl taky o 3:40 pro psa. Jo, to je jako, já s tady tím problémem. Dobře, ale když já nevím číslo na tebe, jak ti můžu zavolat, že... Potřebuji něco takového, mimo pracovní dobu. Dáme to na stránky. Starosta je člověk pro spolupráci s policií jediný. Nikdo s ní nemá co spolupracovat, ale starosta má. Ale s policií nemá číslo. No, já vím, ale když dá někdo tobě jako prostě informaci, tak ty můžeš zařídit to. Policie na tebe číslo neměla, protože volala starému starostovi a ten jim teprve dal číslo na tebe. To je jiné, ty mi volali hned asi druhý den. No, ale... Jsi zjišťovali číslo na tebe. Dobře, tak vám děkuju za pozornost. A diskuze není? Diskuze. Jo, pardon, já jsem si tady nepoznačil do toho. No, vidíš. Toto byla forma diskuze. Toto byla forma diskuze. Jo. Já mám jeden jako drobný dotaz. V naší ulici nesvítí už několik let světlo. Bývalý starosta, aspoň teda bylo to za něho, ještě tam nechal udělat teďka sloupy dva, což bylo teda s povzděkem, myslím si, že to bude teda na světla, ale od té doby to bylo v září, ještě před volbama, od té doby se už nic neděje. Pan Tichánek bavil se s ním dneska a volal jsem mu kvůli tomu, že asi čtyřikrát říkal, že světla u vás v ulici řeší světla v nádraží a říkal, že obrovský problém byl v tom, že často odpojil ze dne na den, nikdo nedal dopředu nic vědět a musí se tam řešit nový přívod elektriky nebo něco v tom smyslu. No v úterý tam byl zloděj jako zrovna, že tam oproti. Jo, světlo tam nesvítí žádné, tak a když jsem volal na policajty, tak jako neměli moc velký zájem. Na Bystřice dřímali tam u pumpy a sem se nedostali. Jo, nebo než se dostali, tak zloděj utek. Ale ne, tak to jsou takové drobnosti, ale tak to fakt funguje. A pak mám ještě jeden dotaz konkrétně na Petra, bych se chtěl zeptat, tedy, jestli ten pozemek se prodal z DPH nebo bez DPH, když říká, že to... Ten pozemek konkrétně, aby jsme to... Ještě vám musím vysvětlit jednu věc, kterou nevím, jestli jste pochopili. Když napíšete, že je to včetně DPH, tak se to myslí, jako prostě, že to je konečná suma pro toho občana. Jako prostě, jo? To je, znamená, že, jako prostě, že se nevytváří cena, jako prostě, jak jako v podnikatelské sféře, cena základ daně plus DPH. Jako byste tam napsali, že to je cena z DPH, tak já se ptám, jestli tam bylo účtované DPH nebo ne, ty říkáš, že to rozhoduje? Ne, tam není účtované DPH. A podle čeho jste to rozhodli teda? Já jsem nerozhodl podle něčeho, prostě buď je to pozemek určený k bydlení. No, a to je, protože je v územním plánu, což je každý pozemek určený k bydlení v zastavovaném území. No, ale a výjimka je, když se neprodá bez DPH. Vy to musíte zdůvodnit, že kdybyste našli ty důvody, možná jste našli, proč by tam nemělo být DPH, ale jinak se prodávají pozemky z DPH, že? Které jsou určené k bydlení, které jsou zasíťované. Pozemky, kdy si říct, jako vlastně, v dnešní době je to tak, když přímo pozemek, který je k bydlení, určené jako stavební parcela, no. Bude jako prostě, tak tam je... Ale stačí územní plán pro to. Ne, není. Tak územní. Dobře, no. Jo, není územní plán? Nebo... Ne, není územní plán. Není územní plán rozhodující. Aha. Není rozhodující. Dobře, takže jste to rozhodli vy teda. Já jsem to rozhodl. Já si všechno konzultuju. Jako na finančním úřadu jste se... Já všechno konzultuju s daňovým poradcem. Jo, takže dobře, daňový poradce... Toho, jak to daňový poradce rozhodne, jako prostě, tak jako prostě to, akorát... A konzultovali jste to s daňovým poradcem, teda, ano, jo? Všechno. Toto. Každý prodej jako prostě dobře. Jako pozemku, jako konzultuju. Někdo něco nebo... No, já jsem se taky ptala na to, jak vlastně jste to vyučtovali, když ten dotyčný prodal obci pozemek z DPH, přičemž není plátce DPH, takže jak jste to určitě vyřešili, by mě zajímalo. Tam je tam... usnesení, že vám to prodal z DPH, ale fyzická osoba, tak jak mohl obci jako fyzická osoba prodat pozemek z DPH? No, protože je to konečná cena. A to DPH je tam, je to s DPH?
tak je to včetně, ta cena se včetně DPH. A to DPH? To DPH se neodvádí, protože on je to fyzická osoba. Tam říkáš právě. No, tak se tam DPH nemůže učit, se nemůže uvést, že je to z DPH? To je jako prostě, pokud já mám jako prostě své znalosti a jich mám sice jako ještě jako zase tak, ale jako normální jako je ten, že ti, co si no vlastně platí, vlastně se jako prostě je tam zabudovaná DPH, která jako prostě už jako mluví o tom, že je to konečná cena. Může být cena, na kterou DPH nevyšťuje. No, nehned. Jabluňka od té příhody zestárla o pár let, však spoustu sladké úrody jí můžem zářit.